Sel, já tohle hráče nemám rád prostě. Já asi taky sel, protože to je mladý hráč, který se dá dobře zpeněžit. No dobré, 15. Evidentně tam něco nefunguje podle pravidel, tak to prostě je. A já si pamatuju na tu kauzu, kdy měli vlastně přijít o tu Ligu mistrů a už nevím, který to bylo ani rok. Vlastně, 2020 přišel rozsudok, myslím. Já bych chtěl zrušit moment Agüero. A jako... Jenom z principu. Tenhle bych zrovna nezrušil. Vy jste ocenili můj vtípek s tím, že to nemusí být víc vpravo. Ne? A ty taky ne, jo, Marťas? Já jsem se zasmál ze slušnosti, já nevím, nechápu. Aha. Já jsem se nezasmál. protože je vede levý, že jo? A... Kokot. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vlková Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska, jelikož jedeme podcast o Liverpoolu, tak dnešním hostem je Marťas. Ahoj, Marťas. Čus. No, nebyl moc sebevědomý pozdrav. Dostaneme se k tomu, proč. Tichučko. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. První témata na Hero a potom na YouTube, co se týče. Já jen tak chcem uvést podcast, že vlastně minule jsme robili podcast o druholigistovi. Mali jsme tu vlastně zástupcu Manchesteru City a teraz vlastně jsme se presunuli už o trošku vyššie a už robíme podcasty aj o týmoch zo stredu tabulky. Takže brutální progres robíme, fakt brutální progres. Já myslím, že to je progres. Minulý podcast byl o podvodnících a teď máte prostě poctivý anglický klub. Zo stredu tabulky. takže i klasický anglický kopáči ze středu ligy, no. Yes. Další podcast bude o Crystal Palace. Nemusíme podvádět. O Crystal Palace, další podcast. Může být? Jo. Myslím, že jo. Může. No, na Hero sa pozrieme na výkony nejakých konkrétnych hráčov, špeciálne to bude teda Darwin Núñez, urobíme si keep or sell na aktuálny káder Liverpoolu, to môže byť hodne, hodne zaujímavé. Vypýtame sa trošku Marťasa na to, ako vníma napríklad také niečo ako že ropáci z United, áno, ako to on vníma. Pozrieme sa na to, že vlastne aktuálne pred hodinkou vyšla správa, kedy majiteľ Liverpoolu odmietol predaj, tak ako to vníma Marťas, či je s tým spokojný, nespokojný. Pozrieme sa na Salaha, Bajčetiča a ešte zamotáme sa určite všade možne, však Marťas je už stály člen nášho kolektívu. Takže... Expert fotbal netradične, Marťas. Expert fotbal netradične, Marťas, nebolím Rožák. No a čo sa týka toho YouTube, tak tam preberieme takú tú klasiku. Vlastne porovnáme si, vlastne kam sa posunul Liverpool od toho posledného podcastu. Vieme, že urobil progres o nejaké dve miesta, to je za 3 mesiace dosť veľký a náramný progres. Ligu majstrov s Realom si rozoberieme, my to nahrávame teraz live na Discorde, podcast vyjde v piatok, čiže uvidíme, ako nám vyšla predpoveď, ale možno aj celkovo tie šance Liverpoolu si tam zhodnotíme, aké má v tej Lige majstrov. Teda pozrieme sa na Klopa, zhodnotíme si tabulku, problémy, možno nákupy, Codyho Hakpa, uvidíme, kam sa však dostaneme ešte. Yes. Může být? Může být. A zároveň na Hero nahráváme teďka live, neboli live, o Liverpoolu, že jo, live, takže krása, to se tady hraje. A jsme teda live na Discordu, zároveň podcasty tady vychází dřív, tenhle podcast vyjde na Hero pravděpodobně asi ve středu. A v středu. Jo, ve středu, s tím, že potom na YouTube to chodí, kde je pátek, sobota, něco takového. Malo by už pátek. Jo, ok. Tak jo, takže budeme rádi, že si k nám připojíte na Hero. No a my začínáme prvním tématem, které je... Aktuálne postavenie Liverpoolu. Aha, střed tabulky. Tak pojď, to řekni nám něco. Je to jako dozvuk té éry, nebo jak to je s tou érou? Hele, já bych řekl, že to je taková mezifáze. Mezi, aha. Teď prostě nabíráme ten dech znova, jo. Teď jsme to prostě v posledním utkání. To se dost dusili, jestli nabíráte jak dlouho. Jo, tak dušení bylo. Ale teď se prostě nadechujeme, jo. Už vidíme prostě to světlo na konci tunelu a není to smrt, je to právě že ten východ. 3-0 z Wolves. Je to východ z té beznaděje a viděli jsme to proti Newcastlu, že se zvedáme. Yes. Hele, ne, vážně, jako ta sezóna je prostě
tragédie, takže zasloužíme si veškerý posměch, takže už je klidně do mě. Já už jsem si to vyslechl ze všech možných stran a jednou jsme nahoře, jednou dole, ale tahle sezona se zní fakt jako kdyby hodně otrávený. Jako já bych to jenom poupravil, že vy jste jako skoro nahoře a pak dole. Ale prosím tě, až vyhrajete titul, tak přijď, jo. 10 let nic. Na 17, jo. 17? Mourek. Počkej. Jako kdyby odebrali nahoru si ty, víš, takže. Jo, tak to, jestli se bavíme takhle, tak jako je taková sbírka, to už my už to nemáme kam dávat, ale měli by jim to odebrat jako podvodníkům, ale já nechci se bavit o City. Takže, kde jsem to skončil? Takže, ta sezóna určitě je prostě tragédie, to všichni víme. Přijde mi trošku i takový, já nevím, chaotická komunikace, děje se strašně moc věcí kolem klubu. Sám vůbec nevím, co se všechno děje, jestli se bude prodávat, nebude prodávat. No, televize zpráva, že nie. To vyšlo oficiálně stanovisko. Ale já tomu prostě nevěřím. Nikto vás nechcel. Prostě ale to takový zájemci hned by po nás šli, kdyby mohli. Já nevím, hej, já fakt nevím, co se prostě děje, protože odchází na sportovní vedení. Jo, prostě strašně divné věci. Teď jsme vůbec nenakupovali během vlastně zimního přestupu období, kromě Gakpa. Strašně divný přestupák, jo. To vůbec mě to nedává smysl, jak kdyby se to, co ten Liverpool měl, a takovou tu nechytrost, ale takový ten systém prostě v tom nakupování, když se nám to kolikrát nelíbilo, tak to mě přijde, že se tak trošku jako vytratilo, jo. Takže já jsem si třeba říkal, OK, tak když teda nenakupujeme, tak prostě to chtějí prodat ten klub. Teď to zase vypadá, že nechtějí, protože jsem z toho strašně zmatený. Jo, já nevím, já si myslím, že to musí vidět i slepý, co tomu týmu chybí a nic se s ním prostě nedělá, jo. Takže ta sezóna je fakt jako tragédie. Teď jsme sice máme dva zápasy vyhraný, jako já jsem hlavně rád samozřejmě za derby s Evertonem, ale nic to prostě neznamená, už jsme to viděli několikrát, máme nevyrovnaný výkony, nedá se na to spolehnout, takže vůbec nepřemýšlím o nějaký top čtverce, to si myslím, že vůbec neklapne tady tohleto. A Liga mistrů máme Real, o tom se určitě ještě budeme dál bavit, ale zatím jako asi za dlouhou dobu nejhorší sezóna, co si pamatuju, když to vezmu třeba posledních 5-6 let, protože ty první sezóny toho Kloppa, tak to byl tým ve výstavě, tak jsme byli plní očekávání a ono se to pomalu zlepšovalo. Pak tam byla ta sezóna 2021, kdy jsme měli vypadnutou tu obranu, tak tam, můžu říct, měli jsme se na co vymluvit, ale jako reálně tam byl fakt jako kdyby velký problém. A teďka, jasně, tam je tam podle mě víc aspektů. Není to jenom jako brutálně špatná forma hráčů, což teda samozřejmě je. Jsou tam i zranění, důležití hráči nám vypadli. Jako těch aspektů tam je víc, určitě nějaká ta nepohoda skrze třeba to vedení, skrze ty záležitosti, co se dělou v klubu. Takže těch aspektů je podle mě víc, ale jak říkám, jo, podle mě jako po té minulé sezóně, která byla úplně super, i když prostě nebyla tam ta třešinka na dortu, nebyl tam ten titul nebo ta Liga mistrů, což samozřejmě mrzí, ale byla to prostě super sezóna, tak teď je to pát, jak se říká, na držku, no. Takže asi tak. Okay, my jsme to v minulom podcaste vlastně riešili, ale ťažko bolo dôjsť vlastne k nejakému záveru, pretože Liverpool, čisto musíme uznať, že v minulej sezóne bol asi najlepším tímom na svete a vlastne nedali to vlastne v tom zápase s tým Realom. Ligu nemali úplne vo svojich rukách, takže tam nejaký dôvod možno nemusíme hľadať. Ale bola to fakt fantastická sezóna, všetky zápasy odohrali, drtili Európu, drtili svet, drtili Anglicko, krásny futbal, veľa gólov a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne my na tom podcaste pred MS vlastne rozoberali, že sme z toho zmetení, šokovaní, že čo sa vlastne stalo. Nemôžeme sa vyhovoriť na zranenie jedného hráča. Smiali sme sa nad tou kauzou, ktorá ešte stále beží v médiách, že vlastne môže za to odchod Maného. Ale vlastne na čo sme od toho podcastu prišli, že čo sa vlastne udialo v tom Liverpoole, že takto klesli? Pretože tady sme hovorili, že psychika, pokles formy, také nejaké všeobecné veci a teraz pohli sme sa niekde ďalej? Jako za mňa sme sa nejak extra dál nepohli. Jediný, co bych zmínil, tak byl za mě jako velmi nepovedený lednovej přestupák. A tím vůbec nechci urazit Hakpa. Za mě dobrý fotbalista, jakože já osobně jsem ho i chtěl do United. Chtěl. Ale za mě ze strany Liverpoolu to byl úplný jako nesmysl kupovat takovýho hráče, když problém mají hlavně uprostřed zálohy.
Jo, teďka to Kuchakovi vidíme. Se dostaneme. Jo, jo, OK. Jinak tak dobře, tak za mě jako do ledna vlastně nevím, ale jako minimálně k čemu to můžeme přisoudit teďka, tak je jako špatný prioritizování a to je za mě to, že nepřišel hráč do středu hřiště. Mm-hmm. Marťas, ty? Čo také se teda vlastně udělalo, že víme už nějaký toho závěr, že proč je vlastně Liverpool tak dole? Hele, já si fakt myslím, že to je prostě víc aspektů, jo, spojených. Určitě tam je něco, nějaký to zklamání nebo to sebevědomí dolů z toho konce minulé sezóny. To samozřejmě má tak nějaký vliv, ale nemyslím si, že by to mělo tak dlouhodobý vliv. Ta druhá věc je prostě tím, jak ti naši, a teď to řeknu, třeba ten střed zálohy, jako přestárlej střed zálohy, minulý rok měl prostě super formu a už to šlo vidět i minulý rok nebo minulou sezónu, že třeba Fabinho už prostě ke konci taky odcházel, už to prostě nebylo ono. A teď tu formu vlastně nemá skoro nikdo. Podívejte se na Matipa. Podívejte se na Matipa, jak hrál minulý rok. Nejlepší stoper Premier League. No, teď to je úplně jiný hráč. Podívejme se na Trenta. Trent prostě má občas ten záblesk té své super přihrávky, ale kolikrát má zápas, že to tam střílí, kam si prostě na tribuny, jako je to šílený. Takže určitě bych řekl, že tam je ta forma těch klíčových hráčů. Přestárlá záloha, která se neposílila, to 100%, ten přestupák byl... Přišel Artur? Totální... Jo, tak výborně, myslím, že jsem ho viděl jednou, frajera. Ale prostě špatný přestupák, hlavně ten zimní, tam jsme to jako hodně podcenili, nebo jsme prostě zaspali, nebo jsme prostě nevím, co dělali. A určitě si myslím, že tam mají vliv i zranění, protože jestli byl někdo ze začátku sezóny a minulou sezónu tahom, byl to Diaz, to je prostě pravda, ten prostě skoro nic nenahrál ten rok, to samý Jota. Jota nám vlastně držel minulej rok, když kluci afriští byli na tom přes tom africkým poháru, takže Jota měl úplně super formu, teď taky zraněný vůbec nehrál, takže jasně, my jsme ten útok jako kdyby posílili, ale měli jsme tam tyhle dva celkem už klíčový držáky, nebo tahouny, já bych řekl prostě tahouny, ten Diaz jako samozřejmě, já neříkám, že byl úplně světový, ale jestli něco uměl, tak uměl prostě ten tým potahat a i ze začátku této sezóny, když ještě nastupoval, tak to byl jeden z mála hráčů, který se v tom průšvihu celým chválil. Jo, takže určitě bych dal něco na důraz těm zraněním. Jo. Takže když si tohle prostě všechno spojíš, pak prostě ty spekulace kvůli tomu, jestli nás budou prodávat, nebudou prodávat, proč odchází prostě sportovní ředitel, neodchází sportovní ředitel, všechno prostě tohle dáš dohromady, tak to asi vlastně na ten tým má obrovský vliv, jo. Takže možná to jsou ty nevyrovnané výkony, jo. Takže já bych fakt jako, neviděl bych tam jednotlivýho vníka nebo jednotlivou záležitost, která za to jako kdyby může, podle mě to je fakt jako více aspektů dohromady. No. Čiže už nemáme nějakého obecného baránka, na kterého se to vlastně celé zhodí? Hele, já si myslím, že ne, protože i můžeme hodit nějakou část viny na Klopa, který prostě podle mě zbytečně kolikrát prostě důvěřuje těm svým koním, místo aby prostě hrál jinak, ale říkám, to je prostě jen takový ten hřebíček do té rakve, jo. Není to rozhodně, jo, může za to Klop, jo, může za to prostě naše obrana. Jako jediný hráč, podle mě, který prostě nás drží a má stabilní formu, je Alisson. Mm-hmm, z celého kádru, takže to mluví za všechno. Mm-hmm. Luky, čo můžeme podle teba očekávat od Liverpoolu v této sezóně? Když se pozrieme tu tabulku, aby jsme si to nějako zhodnotili, tak začneme teda tým Liverpoolom 8. miesto, 35 bodov, vlastně za ním je hit Brentford, potom je štvorbodová medzera je Chelsea a potom to už ide ďalej, to nás už zaujímať nemusí. No a pred nimi to je celkom tak akože nabité, je tam Brighton, je tam Fulham, je tam Newcastle, na štvrtý Tottenham je to strata, poviem tu, iba 7 bodov a dokonca má Liverpool vlastně o dva zápasy menej ako Tottenham. Takže čo môžeme od nich očakávať? Marťas už v úvode teda vyvrátil tú top 4, aby som to ešte celé uzavrel, tak ak Newcastle vyhrá tiež dohrávku, tak bude mať 44 bodov a tým pádom vlastne 3 body strata na Liverpool, ak zvládnu svoje dva dohrávkové zápasy. No za mě je top 4 pořád jako open, tam vidíme, že všichni jako ztrácí, jako není to tak, že bych si vsadil na Liverpool, že budou v top 4, ale za mě je to pořád otevřený. Jakože není to vůbec ztracený vzhledem k tomu, že Newcastle začal po mistrovství si to dost ztrácet. Tottenham je klasicky jakoby v problémech, že mají nevyrovnaný výkony.
a nikdo další tam vlastně není. A o to čtvrtý místo se podle mě popere právě Newcastle s Tottenhamem, ale teoreticky by do toho mohl promluvit ať už Liverpool, anebo potenciálně, když se zlepší samozřejmě výkony a hlavně výsledky, tak teoreticky i Chelsea, že jo. S tím všechno moc nepočítám, ale minimálně ten Liverpool i vzhledem tomu, že má méně zápasů, tak určitě jako do toho může pořád promluvit, když stačí, aby vyhráli dohrávku a mají o 2 body méně jak Tottenham. O bod. Stačí, aby vyhráli ty dvě dohrávky. A je to náročné vyhrát 2 zápasy v radě v této Premier League mimochodem? No, jako jasně je, ale pokud by vyhráli, tak mají o bod méně jak Tottenham. Ak sa pozrieme na aktuálnu formu všetkých tímov, tak len u pár mužstiev tu nájdeme vlastne viac ako vlastne to slova. Žiadny tím z aktuálnej Premier League nemá za sebou v Premier League 3 Včka po sebe. Žiadny tím, maximálne tu máme 2 víťazstva po sebe, to je vlastne United tu má nejaké 2 víťazstva, City tu má nejaké, Tottenham tu má 2, Liverpool tu má 2, ale nikto z Premier League nevyhral 3 zápasy v rade. Že vlastne Liverpool by teoreticky teraz v najbližšom zápase podľa nejakej štatistiky mal stratiť. A jak sa budeme takto na to nejako pozerať. Čiže ono vyhrať 2 zápasy v rade je náročné. Čiže nie je to tak, že nemusíme automaticky pasovať ten Liverpool, že už je tak vysoko, lebo tie 2 zápasy to je fakt veľa. Ale teoreticky môžeme ich tam poslať, aj, aby sme zase boli féroví. Marťas, top 4, zbožný sen? Hele, ja tomu proste nevěřím. Ja tomu proste fakt nevěřím. Jako Liverpool mě proste do teďka nepřesvědčil o tom, že by si to i zasloužil a že by na to měl. Jako, no, ale myslíš si, že jste jako na to měli v té sezóně bez Van Dijka? Tam to taky nikdo nečekal, že byste to dali, nakonec jste to urvali. No, to já si myslím, že to tam bylo trošku v tom, že tam fakt ten tým celkově fungoval, ale prostě jsme měli totálně v prdeli obranu a jak se prostě vrátil Fabinho do zálohy, tak jsem věděl, že to prostě půjde, že ta šance je. Tady mně to přijde, že prostě celý tým hraje tušku, občas se tady schopí, jako zahraje dobrý výkon, ale jako když se podíváš na ty zápasy, které jsme teďka vyhráli, kolik měl třeba Newcastle šancí, jo, jak to mohlo prostě úplně klidně dopadnout úplně jinak. Hmm. A ani bychom se nemohli vůbec divit. I s tím Evertonem to bylo prostě docela těsný. My jsme tam udělali super protiútok, ale po tyčce, já nevím, kdo tam střelil z toho Evertonu. Tarkovsky. Který dal prostě tyč. Takže to nebylo nic jako kdyby přesvědčilo, tak jak se to může zdát na papíře. A já jim prostě nevěřím. Jediný co, že by se vrátili fakt ti zranění v nějaký slušný formě, prostě zpátky do toho kádru, tak to by možná pomohlo. Samozřejmě potřebovali bychom i štěstí, že by ty nad náma museli ztrácet, což se jako kdyby děje, tak to nám jde naproti. Ale jako mě nezbývá nic jiného, než být v tomhle prostě pesimista, jo, protože za celou sezónu mě Liverpool nepřesvědčil o tom, že by mohl mít tuto čtvrku, protože ty výkony jsou prostě nevyrovnaný. A Vitesse prostě z Wolves tady 3-0, po tak odporným zápase, ty vole, tak jako to, takhle jsem prostě ten Liverpool hrát neviděl, jo, takže já tomu prostě nevěřím. Budu překvapený samozřejmě, budu fandit, jo, to není, říkám, že hážu flintu do žita, každý zápas pořád prožívám, nicméně realisticky, když se na to dívám, tak jako se tam moc nevidím, no. Nevím, či to teraz dobře opíšem, ale nie je to z tvojej strany iba taká, že trošku sebaobrana, že nechce si to velmi připustit, že by se to mohlo udělat? Ne, já si myslím, že to je prostě jakože fakt. Zhodnocení reální situace, jak se podívejte, jo, to jako který hráč z Liverpoolu má teďka nějakou dobrou formu, který? Alisson, toho jsi už povedal. Alisson, Nunes, ale který nedá góly, a jinak hraje dobře, ale nedává góly, tak a to je jediný podle mě hráč, na kterého se dá fakt jakože dívat. A to je jako jediný, takže může takový tým prostě být v tom čtyřce. Asi může, když prostě Newcastle bude hrát ještě hůř a Tottenham, těm teda taky moc nevěřím. Tak jako asi jo, nějakou souhrou náhod se tam možná můžeme vyškrábat. Ale jako, že bychom teďka dali nějakou vítěznou lineu, vítězství po sobě, tak v tom jako fakt nevěřím. To prostě reálně nevěřím. Mm-hmm. Luky, za těma taková otázka, ty si povedal, že se tam může dostat. Nie je právě tvoja víra v ten Liverpool založena iba na těch posledních rokoch? Jo, určitě, ale jako takhle, já říkám, že se tam můžou dostat, ale kdybych si měl vsadit, tak se ně nevsadím. Mm-hmm. Jo, takže za mě jako půjdou nahoru. Ty vole, jako jeden z dvojice Tottenham Newcastle, že jo, ale... Nevím, asi spíš ten Tottenham asi, ale to je vzhledem k tomu, že prostě Newcastle má hodně špatnou formu od toho mistrovství světa, no.
A zároveň kvalitativně prostě furt si říkám, je tam Kane, když se ti nedaří, tak on tam loupne góla. Jo, což jako tak je, takže asi spíš ten Tottenham bych tam typoval než Newcastle. Mm-hmm. Takže asi jako tak, ale jenom říkám, že není to tak, že by ta možnost byla tý top 4 úplně pryč. Jako nemyslím si, že se tam dostanou, ale zároveň si nemyslím, že je to úplně pryč, no, že pořád tam ta šance je a v Liverpoolu to je 100% jejich cíl. Oni potřebují se dostat do top 4, aby mohli nakupovat, že jo. No určitě by to bylo pro nich lepší, kdyby tam byli, skrz financie. No, podle mě je to jako zásadní naprosto. Mhm. Sme v rámci iba vlastne sme skoro iba tesne za polovicou. Čo týka tých zápasov Liverpoolu, tak ešte ich čaká zápas zo Spurs, čaká ich zápas s Arsenalom, zo City, s Fulhamom, ktorý je vysoko, z United. Že vlastne všetky veľké zápasy ešte čakajú. Takže pre Liverpool vlastne nemajú, nezbavili sa takhle žiadnych zápasov, čiže Marťas, čo sa musí zmeniť v Liverpoole, aby sa dala tá top 4? Alebo musí sa niečo zmeniť, alebo stačí, keď to pôjdeme takto, ako sme na tom nastavení teraz a tí pred nami ešte stratia viac. Težko říct. Lebo koho výkony potrebujete? Lebo my sa teraz, napríklad, ja to prenesem na United trošičku, že napríklad my sa spoliehame na výkony, hlavne teda dvojice Casemiro Rashford, ktorí to dokážu potiahnuť aj vtedy, keď vlastne nikto nehrá nič a máme spoliehať, že ten Rashford proste tam dá vždycky ten gól a že Casemiro predvedie 10 z 10 výkon. Hej, tak my sa vieme o nich oprieť a dosť nás títo dvaja hráči ťahajú. V Liverpoole takého hráča nemáme, tak kto by mal nejako tak logicky prísť a zažiariť, alebo v koho možno najviac veríš? Já si říkám, že my bychom potřebovali určitě, protože každý úspěšný tým vychází z, jako z dobrý defenzivy a my jako těch chyb děláme dost, ale jestli mi někdo jako chybí, tak je to určitě Konaté, takže já bych to převedl možná na to, že co bychom my fakt potřebovali, tak aby se nám ta marotka nějakým způsobem navrátila, jak jsem zmiňoval. Ale hráči se už vracají postupně, vrací se Jota, vrací se Diaz postupně. Jota. Jo, super, jako až se Diaz vrátí úplně a já bych to směřoval fakt i na tu defenzivu, na toho Konateho, který prostě mě přišel jako jedinej tuhletu sezónu, jako podle mě to byl nejlepší stoper, dokud hrál, protože Van Dijk prostě formu taky nemá, takže ten je podle mě určitě klíčový a pak samozřejmě my bychom potřebovali prostě toho Diaze, protože to je fakt jako tahový hráč, který to dokáže prostě věcovat, my tam nepotřebujeme, my, jako Gakpo super, ale ten se tam prostě rozkouká, když to jde na něm vidět, ještě takovej, co po něm můžeme jako kdyby chtít. Sedí hlavou v Manchestri. Hoši, já jsem to nechtěl říkat, ale jako jediný, co se mě líbilo na tom přestupáku, bylo to, že jsme ho vyfoukli. Já vím, že vy teďka řeknete, ale my jsme ho nechtěli, ale já vím, že chtěli, ale to je jedno, k tomu se třeba. My jsme nemali peníze, no, ale to se nemyslí k tomu. Ale tak. Prostě si myslím, že by bylo potřeba, že ten Diaz je fakt takovej tahový hráč. Já neříkám, že je prostě nejlepší, že tam bude dát každý zápas dva góly, ale je prostě tahový hráč a mně třeba přijde, já bych prostě chtěl hrát radši toho Nuneze prostě ve středu a toho Diaze na levo. Myslím si, že by to bylo trošku lepší, než tak, jak to je teď, že vlastně Nunez hraje vlastně to křídlo a Gakpo hraje prostě ten střed, to mně přijde takový. Nevím, proč to tak jako hrajeme. Jo, já bych spíš to prohodil, asi nejsem jako určitě rozhodně větší odborník než Klopp, ale prostě já bych to hrál trošku jinak a přijde mi to, že bychom potřebovali prostě nějakého takového tahového hráče, ale tam teďka ti kluci, co tam jsou, tak jako Bajčetič, super, jo, jako objev, talent, hezký, jde mu to, ale jako co od něho jako čekáme, že bude prostě každý zápas Premier League a teďka třeba v Lize mistrů jako hrát tady na 100%, podle mě to nemůže mít výkonnost, teď mu je, já nevím kolik, mu je 18 let, tak jako s takový hráč nás prostě nedotáhne, jako ten nezažehne tu vítěznou šňůru, ten to prostě nepodrží, ten nás nevěcuje. Jo, takový hráč byl Henderson, ale Henderson prostě, sorry, a ten prostě tam už v základu, ten by musel mít zase prostě super formu, jak na třeba minulý rok, ale tenhle ten rok prostě tu formu nemá a jde to na něm strašně vidět, jo. Takže on je těžký, co by to chtělo. Určitě prostě tahovýho hráče, no. Tahovýho hráče, který by to dokázal vědět, co. Za mě je to Diaz, ten si myslím, že by to mohl trošku nakopnout. Minulý rok nám vlastně, když přišel v tom potom zimním přestupáku, tak nás taky nakopl. Tak třeba by tohle pomohlo. Mhm. Luky, co aktuálně potřebuje nejvíc Liverpool?
aby sa teda dostali do tej top 4, čo je asi priorita číslo 1. Jo, ja sa jenom vrátim k Martiasovi, proč hraje Núñez vlevo a Gakpo uprostřed. Tak podľa mňa to práve kvôli tomu, že Núñez je víc tahový hráč jak Gakpo. A zároveň mne prišiel práve Núñez takovej trošku smatenej uprostřed. A že byl na něj až moc velký tlak a přijde mi právě, že na tom křídle má víc prostoru a víc možností ukázat, že je jako fakt dobrý fotbalista, protože na křídle máš mnohem častěji míč než uprostřed, nebo než jako v tom útoku, protože tam si to samozřejmě je blíž k brance, takže v útoku si ho ty hráči hlídají mnohem víc a proto si i myslím, že hraje Núñez zleva, aby trošku získal i nějaký to sebevědomí, zápasovou prax a zmenšil se ten hejt od těch fanoušků, protože on má špatný zakončení, ale jinak podle mě hraje velmi dobře. Že kromě tomu toho, se dostaneme ještě něj zemáme. Jo, dostaneme, ale jenom to byl jenom ten point, že Gakpo versus versus Núñez a naopak Gakpo není jako tahový hráč, si nepamatuju, že by Gakpo jako někoho obešel. By vzal míč a udělal nějakou kličku a jako obešel, minimálně zatím. Takže tady ten důvod, proč on podle mě je spíš tlačený na ten střed útoku. A já třeba zatím, co jsem viděl Gakpa, tak mně přijde, že on je mnohem víc střední útočník než křídlo. Já vím, že teda v Holandsku hrál na křídle, ale já, co jsem ho viděl, tak mně prostě přijde jako útočník. Že na to křídlo minimálně v Premier League mně přijde, že není dostatečně silný v soubojích 1-1. Ale v útoku mně přijde jako dost dobrý. Pod Van Gaalem hrál dokonce aj desiatku. Gakpo? Taky jako možnost, že jo. Debí Liverpool hrál samozřejmě. Na koho by se teda pro teba Liverpool má, alebo koho výkony potřebuje, alebo čo potřebuje ten Liverpool na to, aby se dostal do tejto čtvorky? Tak základ je prostě obrana, že jo, ten Konaté potenciálně, co už říkal Martias, Van Dijk výkony, ale já bych nezapomínal na Salaha, prostě Liverpool roky tahal Salah a tahalo ho to, že jim se nedařilo, ale Salah tam každý zápas dal gól a to jim podle mě teďka chybí, prostě někdo... Ale na druhou stranu, ti do toho skočím, v této sezóně má už 18 gólů, to zase nie je málo. Jako není to málo, no, ale není to tak, že by... Iba 8 v Premier League. No... Není to tak, že by je vysloveně jako úplně tahal a no, takže asi ten Salah, ale spíš možná v situacích, kdy to nejvíc potřebují, že Salah většinou dal toho gola, když to nejvíc potřebovali. A teďka nemám přímo u sebe jako čísla, že kolik gólů bylo jako za rozhodnutýho stavu, kolik bylo, kdy potřebovali dát gola, ale to si myslím, že to byl jeden z těch pointů, že Salah, ta produktivita Salaha, že on i tak samozřejmě je produktivní, nebo nejproduktivnější z Liverpoolu, ale že by to od něj mohlo být ještě lepší. A potom střed hřiště je obrovský problém, ale tam to těžko budeš řešit bez hráčů, no, tam těžko, no. Jakože, no jak se, keď se pozrieme na nejlepšího strelce, tak Salah je až 11. Má 8 gólov, s tím, že vlastně pred ním je hráči, jako například Mitrovic má 11, Tony má 14, Rashford má 14, Kane má 17, který byl taký jeho dosť veľký konkurent vždycky, Haaland samozrejme úplne inde, 26. Takže Salah minimálne, čo týka toho štandardu, tak určite zaostáva, pretože 8 gólov po polovici sezóny je asi málo na Salaha. No. Určite, takže určite aj Mo Salah trošičku by sa mohol zlepšiť. Takže nejaké finálne stanovisko, či vlastne sa dostanú do top 4, alebo nie dostanú do top 4, sme už teda asi urobili, respektíve vy, ja poviem, že sa tam dostanú. Ja si myslím, že by to mohli chlapci urať. Myslíš, že jo? Tak poďme rád sásku. Dobre. Sme dlouho nedávali. Dobre. Hodne dlouho nedávali, tak počkej. Čo sme naposledy dávali Nizozemskou versus USA, ty vole. Tak nejako to neprišlo. Nemalo to ten flow. Jo, teďka tak mi to napadlo, že... Liverpool v top 4, Praža říká, že ne. Vilko říká, že jo. Tak jo, tak máme sásku. Máme sásku. Dobre, to by sme vlastne mali nejakú tú Premier League. Ešte máte možno niečo k tomu? My sa k štruch tej Premier League vrátime v hero časti, nejakým tým miestam a podobne. Ale Marťas, máš ešte niečo k tej Premier League? Možno k tej forme aktuálnej, programu a tak ďalej? Ale nevím, akorát jediný, co bych jako dodal, že tady to bylo jako kdyby zmíněný, že
nás teďka čekají jako těžší soupeři a já si myslím, že tenhle rok, nebo ta sezona ukazuje, že vlastně úplně jedno proti komu hrajeme, že třeba i proti těm silnějším se dokáže možná vyhecovat víc a dokáže mě třeba přehrát. Takže já vůbec se nedívám na to, já se spíš bojím těch slabších soupeřů, jo. Takže říkám, já si myslím prostě, že to nedáme, ale třeba mě překvapí. Nicméně budu rád za každý sklap nějakého velkého soupeře a to si myslím, že tam budeme hodně štípat, že i Arsenal, i City, i vlastně vy, co bojujete o ten titul, no tak vy ne, ale my bojujeme o titul. Fakt, tak uvidíme. Yes. Nebojujeme o nic. Ale právě hovoří, že nebojujeme, ale bojujeme. Já mu nebojujeme o titul. Jak takový to dítě, co věří v Ježíška, no to je těžký. Takže ti dva, co prostě hrajou o titul, tak ty určitě budem štípat, jo? Protože si myslím, že to, co se ukázalo, tak proti těm silným soupeřům relativně jako zahrajeme dobře. Takže jako furt to bude, celková ta liga aspoň bude taková zajímavá, ale od Liverpoolu moc nečekám. No. Mm-hmm. No a presunúť sa môžeme teraz, čaká nás vlastne zajtra Liga majstrov, čiže pre ľudí, ktorí počúvajú na Discorde, tak je to vlastne aktuálne. Keď to už vidie, tak už bude vlastne po tom prvom zápase, tak to máme nejako nastavené. Každopádne odhrá sa iba prvý zápas, neviem, ako to dopadne. Čo, Marta, čakáš od tohto dvojzápasu a celkovo možno aj od Ligy majstrov? Mal by sa Liverpool po tej Lige majstrov možno trošku pozerať, nemal by sa po nej pozerať, dá sa vôbec Liga majstrov podľa teba prioritizovať? Prvý zápas Santiago Bernabeu 1. zápas Anfield už zajtra 21.2. Tak čo od toho očakávaš? Jednak dvojzápas a jednak celkovo Liga majstrov. Ale tak myslím si, že hladce postoupíme. Hladce postupíte? Vlastne. OK. Já si samozřejmě srandu. Víme, proti komu stojíme, víme, že ten klub Real není v dobré formě, ale víme, že to v Lize mistrů vůbec nemusí nic znamenat a většinou to nic neznamená. A zvlášť u Realu Madrid. Přesně tak. A víme, že my s nima neumíme hrát. Nicméně zase, jak jsem před chvilou říkal, že se umíme docela nahecovat proti těm silným soupeřům, třeba proti City, tak jako trošku něco ve mně hledá, že bychom dokázali nahecovat i proti máme jim co vracet, jo. Takže ta motivace tam bude prostě šílená. A to je první věc. A pak pokud se nepletu, kdyby náhodou jsme přesně prošli, tak nás čeká, myslím, Benfica nebo... Losuje se. Je to tak. Losuje se? Losuje se. Ne, pavuk nie je. Jo. Není pavuk, jo, tak pardon. Tak je to pak potom všechno jedno. A co se týče toho dvojzápasu, já jsem rád, že hrajeme doma. První zápas. Tam si myslím, že bychom mohli právě zabrat nahecovat se a třeba vyhrát o dva góly. Jako, je to reálný podle mě. Dal bych tomu, jako vsadil bych si na to, asi určitě ne, ale jsem radši, že hrajeme prvně doma, protože bych se fakt bál, jsme hráli prvně u nich doma a tam jsme třeba dostali nějakou trojku a pak ahoj. Takže jako bude to určitě těžký, ale Real není prostě v optimální formě, to je pravda. A Kultová je furt zraněný, hoši, nevíte? To nevím. Já jsem četl, že Kurtová, co si je zraněný, vím, že hrať nebude Tchouaméni Kroos a Kurtová to nedá tiež určitě. No, tak jako pokud... Nedá to. Pokud nebude chyla Kurtová, tak to je taky plus i psychický pro nás, protože ten nás to finále hodně potrápil. Ne, tak píše jako... Mati, že je OK nakonec, tak sorry. Moje okay. Tak díky, že jste mě posrali náladu, děkuju. Ale ten... Ne, já jako myslím si, že je to celkem otevřený, jo, jako nevsadil bych si ani na jednoho, kdo postoupí, jo, jako asi větší šance má Real za mě, protože to je jich prostě jejich soutěž, ale i my tuhle soutěž umíme hrát, i když se nám prostě jinde nedaří, takže fakt těžko říct a celkově si prioritizovat jako Ligu mistrů, já si myslím, že to jako prioritizuješ to vždycky, protože je to prostě strašně důležitá soutěž, když jsi tady v tom pavouku, nebo už takhle jako v těch čtvrtfinále a tak. A na druhou stranu jako spolehnout se na to určitě nedá, jako že si říct, hele, na ligu kašleme a všechno do ligy mistrů, protože víme, jaký tam jsou prostě soupeři, jo. Takže strašně těžký. Strašně nám napoví prostě ten dvojzápas s tím Reálem. Já si myslím, že my tam máme prostě proti ním takový bok,
Takže kdyby jsme třeba je dokázali porazit a dokázali bychom přesně postoupit, tak to může třeba úplně změnit celou sezonu. Jo, jako pokud nás sejmula ta prohra v tom finále, tak třeba zase tady ta odplata nás může zase super nakopnout, jo. To je všechno možný. Strašně moc věcí, je to otevřený. No. Vy jste se už na tu odplatu chystali minulé leto a nevyšlo nějako. A tak víš, jak nevždy se zadaří. Luky, čo ty a dvojzápas Liverpool-Real z pohledu Liverpoolu teda? A celkovo s ich šancami na tú Ligu majstrov, lebo to sa to rieši, že jo, tak vyhráme Ligu majstrov, prioritizujeme to, veď aj Chelsea to v úzokách prioritizovala, boli u 8 a vyhrali to. Je to vôbec možné a aké šance pre teba Liverpool v tom dvojzápase? No, co se týče šance, jak to Marťas řekl, dobře, je to hodně vyrovnaný, neřekl bych, že Real je jasný favorit, to určitě ne. Jo, ale já zazvedím úplně Real. Jako já by si typl na to, že Real postoupí. Ale určitě si nemyslím, že to bude nějaký jednoznačný nebo nějaký suverénní. To jsem docela přesvědčený, že to nebude nějakým velkým rozdílem. A co se týče toho prioritizování, tak ty to můžeš prioritizovat zápas před. Jedině, to je jako, že víš, můžeš to prioritizovat tak, že když hraješ o víkendu, tak o víkendu ty hráče necháš odpočinout, a aby potom byli na ten zápas jakoby fresh. Na tu Ligu mistrů. A tak to jako můžeš prioritizovat, že dáš hrát třeba náhradníky do ligy, aby potom byli fresh, ale nemůžeš to prioritizovat jako obecně, protože se bude hrát jeden zápas a odveta se hraje až za díl. A mezi tím normálně ty zápasy hraješ, jo. Takže jako prioritizovat se to dá, ale na Ligu mistrů nikdy nemůžeš spolíhat, to jako nejde. A zároveň, jak říkám, ty to prioritizuješ zápas před. Jo, ale jako nebudeš teďka 5 zápasů jako sedět doma a čekat, až za měsíc budeš hrát odvetu. Mm-hmm. Takže tak, no. Takže celkovo šance, jako vidíš Liverpool v tomto dvojzápase a možná i celkovo myslím si, že v rebríčku favoritou, keby jsme si urobili nějaký rebríček favoritou, tak kde by se nacházal ten Liverpool? Ale nevím, že Bayern PSG se vykartuje jeden z nich. Jo, za mě je to 60-40 pro Real, procenta. Okej. Okay. A co se týče nějaký šance Liverpool, tak pokud by postoupili přes Real, tak podle mě jako mají reálnou šanci, prostě tam podle mě budou patřit k těm top favoritům, pokud postoupí přes Real. Víš, že vyhodí se Paříž Bayern, jeden z té dvojce, bude pryč Real, United ani Barca tam nejsou. Tam, my jsme to řešili, že tam není jako žádnej vysloveně favorit, že jo. Mm. Takže a zároveň ty velký zápasy Liverpoolu jdou, takže nevidím důvod, proč by nemohli vyhrát Ligu mistrů. Ale zároveň bych si na ně určitě nevsadil. Mm. Marti, jako to pro těba dopadlo v útorok? Tak to předběhám. Hej, já si myslím, že jsme vyhráli 1-0. Si myslím. A že Alisson držel čistý konto a že prostě jsme ničemu moc nepustili. Hele, to je strašně těžký říct, jako nám vyhovuje, jako co si ještě myslím, co nám hraje trošičku do karet, tak nám vyhovuje ta pozice toho outsidera trošku, kde prostě nefalšovaně jsme jako outsider, což by nám taky mohlo vyhovovat, a Anfield prostě můžeme tomu říkat kouzlo, můžeme tomu říkat 12. hráč, ale prostě něco tam jako kdyby takového funguje, že prostě před tím Anfieldem se fakt jako blbě prohrává. Jo. Myslím si, že i remíza by pro nás byla jako hodně špatný výsledek, ale jako vůbec bych jako nebyl extrémně překvapený, kdyby jsme třeba fakt jako vyhráli o gol, tak by nebyl extrémně překvapený a ani by to neznamenalo to, že jsem si jistý, že jako kdyby postoupíme. Ten první zápas nám strašně napoví, to jako bude, to bude hodně, hodně klíčový. Zvládne Trent ubránit Viniciusa? Že by se Vinicius nějakou úplně drkl tyto sezóně, ale to nedrtěný tak Trent. Strašně, tak tam strašně záleží, jestli Trent bude v obraně a nebude furt někde prostě někde nahoře a nebude pak stíhat. Jo? To strašně jako záleží, jak ten zápas bude vedený. Říkám, možná by nám mohlo, protože my jsme na to vlastně v to finále dojeli, jo, na těch protiútoky, kde se prostě nestíhalo vracet a tam ten prostě nestíhal, protože ne, že by neuměl běhat, ale kdyby byl furt prostě někde vepředu, to je jako známá věc o nás, ale třeba ta pozice toho outsidera tohle může trošičku nějakým způsobem otočit, no, těžko říct. Hraje Benzema? Ano. Jo. Jo, no, jako jsme v prdeli. Jako on dává goly z penalty, ale dává.
Jo? Hmm. Jako, hele, není tam Casemiro, což myslím, že jo, a ten je jako... V lepšom klube? Yes. No tak, bych se uklidnil trošku oši, ale to je jedno. Nesprávně. Ale tak, ten samozřejmě je velmi nepříjemný hráč, ten to jako dokazuje v té Premier League, to musím jako uznat, takže... Těžko říct, no. A docela důležitý tady... je, že v prvním zápase nebude hrát ani Chouameni, jo, takže Real bude hrát bez šestky. No. Zřejmě to bude Kamavinga, Ceballos, Modrič. Mhm. Což jako... Alebo Valverde může být alternativa do středu, ale tým pádem by nehrál na pravom krydle. Já si myslím, že Valverde bude hrát vpravo, takhle vaňkou těžký zápas, bude hrát vpravo Valverde. Myslím si a já. Takže vlastně... ta záloha by mohla být docela slabina na Reálu, no, jenomže to je jako... Versus naši záloha, no, právě, to bude takový souboj triplů. Ale zase právě píše Mati, že Rodrigo by mohl teda nastupit na tom krídle, lebo vlastně Benzema, jako pozerám, tak nehrál vlastně ani ten zápas proti Osasuně cez víkend. Rodrigo šel dole, čo by mohlo značit, že vlastně by mohl jít Rodrigo na pravou stranu a vlastně Valverde by mohl vyplnit tu medzeru, no. Hmm. Uvidíme, no, ten Valverde uprostřed by zněl určitě líp, no. Ale zase Bajos nemá zlou formu v středě poda, zase nemůžeme povedať, Kamavinga to odběhá. Ne, ale nechceš si na ní úplně asi spolehnout, že bude hrát ten klíčový zápas. Mhm. Takže čo rozhodně ten zápas, Luky, podle těba? Kdo dá gól? Dobré. Kdo dá gólu? Velmi odborné. Ne, lebo priebeh zápasu možno. Lebo já očekávám, že Real by mal být lepší na lopte. Jako já si myslím, že Liverpool bude mít víc šancí jak Real. Nevím, kdo bude mít víc míč, to možná Real, ale myslím si, že Liverpool bude si vytvořit víc šancí. Minimálně v tom domácím zápase. Otázka, jestli je promění, to je druhá věc. Mm-hmm. Ale já jako Realu nevěřím moc směrem dopředu. Já bych jako se taky nedivil tomu, kdyby to, víš, že by to vysloveně mohl být zápas o jednom gólu, o dvou. Já bych samozřejmě byl radši za přestřelku, ale já se možná trošku bojím, že to bude taková, že ten první zápas bude taková nuda. No, taky já se čekám nudu. No, já se taky právě tomu přikláním, že bych se vůbec nedíval, kdyby to bylo 0-0-1-0, no. Hlavně bude velmi zajímavé sledovat podle mě tu dost mizernou obranu Realu Madrid proti tomu dost mizernému toku Liverpoolu. To jako bude hodně velká jazda podle mě. Núñez dá hat-trick a Real ho koupí. Za 150. Za 200. Je vyděláno. Dobré, přesuneme se teda z Ligy majstrov na další bod. Tým by mohl být... Nevím, půjdeme do toho prestupáku, ale půjdeme do toho Klopa. Půjdeme do toho prestupáku, asi ne. Tak můžeme samozřejmě hodnotit, už jsme to nějak urobili, jednak ty letné nákupy, ale hlavně teda ty zimné, které se udělali alebo neudělali, tak můžeme začít právě tým. Přišel teda Cody Gakpo v zime, nákup, který akože na prvý pohled asi dával zmysel, Gakpo totálně drtil holandskou ligu, byl nejproduktivnějším hráčem posledného obdobia, góly, asistencie, na World Cupe sa, by som krásně odprezentoval, dal tam góly. Na druhou stranu můžeme vznášet nějaké pochybnosti, či ho vlastně Liverpool potřeboval. Marťas, ak by si odnotil, či to ten nákup Gakpa bez ohľadu na to, či to ovplyvnilo príchod záložníka, alebo neovplyvnilo príchod záložníka. Čisto keď přišel teda ten Gakpo, tvoje pocity, prijal si si ho, neprijal si si ho, ako ho zatiaľ môžeš hodnotiť. Vieme, že teraz posledné dva zápasy dali dva góly, čiže už nie je tým. Mal nábeh na agenta 007, ale nakoniec sa s ním teda nestal. Hej, já jsem z toho přestupu byl nadšený a zároveň překvapený, jak to obvykle s Liverpoolem vždycky bývá, tak jako nějaký informace o tom, že by k nám měli jít, moc nebyly, skoro žádný, a najednou z čisté jasná ho máme. Soudu jsem tak nějak počítal, že bude u vás, a když se vezmu ten přestup, tak jako samozřejmě jsem byl za něho rád, protože mně to přijde jako dobrý hráč za dobrý peníze, a který ještě přitom celkem variabilní na těch pozicích, že nemusí hrát čistě prostě jenom jednu pozici, což nám se hodí a my takový hráče vlastně kupujeme. Takže určitě za toho jsem byl rád. Myslím si, že jako prostor pro něho určitě je. A to, co se mi na tom nejvíc líbilo, bylo to, že jsme ho ukradli před nosem.
A strašně mě pak líbily ty manchesterovský slzíčky. Jako my jsme jich nemali právě, že ani velmi. A tak to byly takový ty zatlačený, jo. Taky to, já hoši, já vás občas poslouchám ten váš podcast a ten je jistý, ten je náš, a pak jako, ne, my jsme ho nechtěli. Hele, tohle se mi jako kdyby líbilo, strašně mě zajímalo, jak to prostě probíhalo, jo, ten přestup, protože to tak jako z čisté jasná najednou byl u nás, tak by fakt bych chtěl někdy prostě u těch jednání být, prostě nebo jak se to... Jak se to vyvrbilo. Tak podle mě, ale kdyby si čekal do léta, tak je 100% hráč United. To je podle mě jistý. On tam jediný problém byl v tom, že my jsme nemohli, nebo United nemohli jako nikoho koupit teďka v létě, teda v zimě. Jako utratit za něj finance, takhle, abych byl přesnej. Proto přišli hráči na hostování. Ale kdyby na ní byly finance, tak je 100% jako v United. To je jako jistý, no. A já jsem byl jako naprosto přesvědčený, že skončí United. My jsme to i v podcastech jako několikrát říkali. Jo. Hele, ale prostě je to dobrý kup, který když máš tu šanci, tak bys to měl koupit. Nehledě na to, jak prostě teďka hraje nebo nehraje, jako dobrý ty dal dva góly. Ale prostě začíná, jo, a hraje prostě jako v rozloženém týmu bez formy, takže jako dějí z toho nějaký závěry. To já vůbec z toho žádný závěry nedá. Jině pro mě bude důležité, jak bude hrát příští sezónu. To už si trošku u něm udělám obrázek. Takže celkově jako kup jsem to bral úplně super, byl jsem z toho nadšený. A samozřejmě, kdybych jako věděl, že vypráskáme peníze na něho a nekoupíme pak nikoho jiného, asi z důvodu, že máme peníze, nebo nevím proč, tak bych samozřejmě tak nadšený z toho přestupu nebyl. No. Ale takhle z něho samotného si myslím, že to byl superový kup. Luky, my jsme minulou vlastně zimu viděli, že prišiel ten Diaz, ale nakoniec to znamenal teda odchod práve Maného, že sme opäť hovorili, no, že Liverpool má 6 hráčov, nakoniec vieme, že sa to zmenilo. Myslím si, že Chakpo ide podobným štýlom, že bola šanca kúpiť v zime, tak vyfúkneme ho United, ale pripravujeme sa na odchod napríklad Firmina. Ja bych tomu jenom dodal, že Diaz jakoby sice prišiel ako navíc, ale ve skutečnosti jsme zjistili, že nebyli navíc, protože on odešel Mané a přišel Núñez. Mm-hmm. Jenom abych poupravil jako tu teorii, že Diaz jako nepřišel za nikoho jako navíc. Diaz prostě došel, protože došel a až Núñez byl náhrada za Maného. Núñez jsem zabudl, no. No a my jsme Maného vlastně dokonce přemlouvali vlastně do poslední chvíle, aby jako kdyby u nás zůstal, jo, takže... Takže Chakpo nič? Nebude to teda náhrada za někoho jiného? Nemyslím si. Jakože ten přetlak tam podle mě je v tom útoku, ale... Hlavně keď jsou fit všetci. Jo. Jako za mě to bude jako konec jako Firmině, ale takový jako přirozený, že možná tu smlouvu asi prodlouží, oni asi budou chtít udržet. Yes. Ale asi už nebude podle mě nějak extra, že bude tam prostě brutální přetlak, no, takže ten Chakpo podle mě jako tam navíc reálně už je. A Chakpo z pohledu toho, že přišel jako hráč, myslím, prostě kůpu toho Chakpa, nie, že to nějak ovplyvnil, ale ako to vnímaš, že proste išli po ňom, potrebovali ho vôbec podľa teba? Za mňa za tú ako cenu, za tú cenu, to ako ja ho hodnotím ako hráče vysoko a za tú cenu to podľa mňa nemôže bejť špatný nákup. Podľa mňa tá cena je extrémne nízká, je to ako úplne skandální, když som to videl tú cenu. To a koľko je... hráčov z holandskej ligy sa chytilo? Moc ne, kámo, no, ale ako príde mi, stejne tá cena mi príde proste extrémne malá. Yes, ako, to akože otázka, protože to bolo, napadlo, to bolo, že... Ne, jako moc asi jako potenciálně ne, no, ale jako, nevím, tak třeba Alessandro teďka přišel v létě, bomba, že jo. Na druhou stranu přišel i Antony, ale Antony neměl čísla ani v tam, jakože, ani v té holandské lize. Měl za minulý rok snad 6 gólů v lize, nebo něco takového. To je jako tragický, že jo, takže to, že nemá čísla ani teďka, jako by ne, že by nebylo taky překvapení, je to samozřejmě zklamání, ale jakože není to jako žádná změna, není to jako žádná jako změna, jakože víš, že on ty čísla reálně neměl ani tam, ale Chakpo měl brutální čísla právě v Holandsku. Takže jako samozřejmě typově je to jiný hráč, jako Antony by měl být silnější jeden na jednoho, což samozřejmě není, ale typologicky by měl být. A Chakpo by měl být právě spíš jako ten útočník než křídlo, no, takový jako golový hráč s golovým instinktem a podle mě za tu cenu si ho nemůžeš nechat ujít, protože i kdyby se neprosadil a prodal bys ho, tak ty ho prodáš plus minus za podobnou cenu. Čak on přišel za 37 plus bonusy, ne? To je podle mě úplný skandál, jako. Prostě za 30 ho prodáš, kdyby bylo úplně v píči, jako prodáš aspoň za 30.
Asi tak, jo. Takže podle mě jako tohle nemůže být hodnocení jako samo o sobě, to nemůže být hodnocení nikdy jako špatný nákup. Problém byl, že Liverpool má prostě trouble jinde. Liverpool potřeboval hráče do středu hřiště a přišel... Tam se teda chceme dostat, jo, jako to vnímáš toto? No, no to je úplně v píči, že jo. To je úplně v píči. Jakože, kámo, nemůžeš prostě, máš problém prostě hřiště, přivedeš tam týpka, který 4 roky pořádně nehrál fotbal, Artura, a no, když zjistíš, zabudlo, že ani jako u tebe nehraje fotbal, tak místo toho, aby si teda přivedl konečně nějakého toho středního záložníka, tak přivedeš prostě hráče, který ho nepotřebuješ. Jak říkám, Chakpo za mě dobrý fotbalista, ale vůbec si ho nepotřeboval. To je můj point, to je víš, to jako, že... Štýlom, že... Lebo my sa vždycky bavíme o tom, že hráč by nejako mal pasovať do toho týmu, mm-hmm, a proste, že Liverpool nemal koho, tak nezobral nikoho. Tak by, tak, jako nemaj koho, ty vole, tak by ako měli niečo dělat, no, v tom scoutingu, ako, že jo? No tak ako poviem, ako, to je čistá tam teória. Máš vytipovaných 4 hráčov a ani jedného z tých 4 hráčov ti teraz vlake nedajú. Tak máš zhájať nejaké tie panic buye? To zase tiež nie je dobrá stratégia. Ne, ako panic buye určite stále, ne. Stále vieš ísť napríklad do nejakého hosťovačky a podobne. Zase neberiem, mm-hmm, že nie, ale chápeš, že máš vytipovaných 4 hráčov a proste Liverpool nemohol. To sa samozrejme ako môže stát, ale to sú špatné ako vyjednávací schopnosti v tom prípade. Podľa mňa ty hráči vždycky sa na tom dá nejakým spôsobom domluviť. Mm. Jo a takhle, největší pruser přišel v létě, že vyignorovali toho středního záložníka, jsem vůbec nepochopil. Jo, to byl největší pruser, že už ho nepřivedli v létě, pak tam na poslední chvíli to lepili Arturem. Ale to, že i když viděli, že jsou prostě v píče v tom středu, tak já neříkám, že to nutně musel být top hráč, který přijde v létě, ale on i ten hráč do širšího kádru by tam byl jako potřeba. Jako někdo, kdo třeba v létě nebude hrát základu, protože přijde plácnu třeba Bellingham, nebo někdo prostě toho, nebo Caicedo, nebo někdo takovej, jakože toho top ranku, tak tenhle hráč třeba bude na lávce, ale ty stejně budeš potřebovat toho hráče na lávku, protože kdo ti tam bude hrát, Keita, Henderson, Milner, nebo tyhle? Víš, ty stejně jako s velkou pravděpodobností potom pustíš. Takže ty, i kdyby to byl ten hráč na tu lávku, nebyla to první, druhá nebo třetí možnost, tak stejně podle mě bys ho měl vzít, protože je to hráč, kterýho stejně do budoucna budeš potřebovat. Liverpoolu nebude stačit jeden střední záložník. Mm-hmm. Čiže inými slovami narážeš možná na toho Sabicera? Toho máme například, jako kámo, jako, já neříkám, že Sabicer je nějak brutální hráč, jako jo, ale jako sorry, Sabicer je za mě by 100% jednoznačně by posunul tu zálohu jako Liverpoolu určitě dál a jsem přesvědčený, že by tam hrál základ. Mhm. Otázka, že ako bolo rozdielový na hosťovanie, áno. Martin, ako ty vnímaš, alebo možno aj ty máš nejaké tie inside info na tom toho záložníka, že... A jenom k tomu dodám ešte jednu vec, že my si bavíme o Sabicerovi, OK, ten, že šiel do United, ale to bol jeden z hráčov, ktorí byli jakoby dostupní. Víš, že takovýchhle hráčov, o ktorých třeba nevíme, že byli dostupní, tak podľa mňa bolo 100% mnohem víc. Mhm. A víš, a je to jenom i o tom, že United taky potřebuje na poslední chvíli někoho, tak vzali toho Sabicera. Mm. A jak je to možno typologicky nie je úplně, že Eriksen, ale vzali ho. Alebo aspoň zatiaľ neukazuje výkony, které by boli hodné Eriksena. Martin, ako ty to vidíš, alebo možno aké boli tie informácie z tých médií, že nebol dostupný ten pravý záložník, vyničili sa peniaze na Chakpa, alebo prečo vlastne nikto neprišiel? Hele, Praža řekl tak jednu super věc, a to je taky liverpoolský zaklínadlo a během přestupového období, že se čeká na správného hráče za správnou cenu, jo? Že to je ten náš styl, že my nejsme prostě jak Chelsea a City a td. A čekáme na to správného hráče za správnou cenu. A my jsme tohle jako kdyby většinu času dělali, nedělali jsme unáhlené nákupy, ale dělali jsme to podle mě za jiný situace a to si teďka asi tam nikdo neuvědomil. Dělali jsme to za situaci, kdy náš tým fungoval dobře, furt jsme hráli vlastně o první pozici a my jsme mohli takhle jako kdyby okysličovat ten kádr a tam jsme jako relativně si mohli počkat, mohli, ale nesměli jsme čekat až tak dlouho, až to dojde do tohle stádia, ve kterém jsme teď. Další věc, co tomu podle mě přispívá, a teď už to jsou jako, jsou to dost spekulace, jo, ale my se k tomu možná dostaneme, jak odchází to vedení a tak, takže údajně to vedení odchází, aby, že Klopp tam bude mít větší slovo, co se týče přestupů, a že hodně si tam jako kdyby uzurpuje moc, což nemusí být špatný, ale podle mě jako to vedení, ten třeba Mike Edwards, co to dělal, tak to dělal úplně suprově, takže mě to třeba hodně mrzí, že odchází. Ale co Klopp hodně dělá,
důvěřuje svým koňům. Jeho kůň je prostě Milner a Henderson. Jemu se to vyplácelo. A já teďka nevím, jestli to tak bylo, jo, ale jestli prostě řekl, dobrý, tak ten záleží, mám tady prostě ty své kluky, ty to ještě prostě uhrají do toho léta, kde pak třeba koupíme nějakého Bellinghama nebo něco. Tak si myslím, že i v tomhle jako to mohl hrát ten aspekt, že nepůjeme tak brutálně po tom záložníkovi. Ale ta situace je prostě teďka fakt jako jiná a ti hráči už prostě jsou za Zenitem, jsou ještě k tomu hodně z formy. Podle mě minulý rok se fakt třeba Henderson jako vymačkal úplně z maxima. A to už prostě nezopakuje. A díky tomu my vlastně jsme podle mě nešli to, co bychom někdy prostě potřebovali, za každou cenu někoho prostě přivést. A to neznamená koupit toho nejdražšího hráče na trhu, ale prostě někoho koupit, že to je prostě potřeba. A říkám, my jsme tohle dřív dělali, já vím, že náš klub tohle to dělá, ale dělali jsme to prostě v jiné situaci. Trošku mi to připomíná přesně tu věc, to, když nám vypadla ta obrana, my jsme přivedli toho Kabaka, to bylo úplně prostě jako kdyby stejný. To podle mě si to vybrečeli fanoušci, nebo já nevím, kdo si to vybrečel, že oni fakt jako nikoho prostě koupit nechtěli. Nevím proč, jestli nebyly peníze, jestli to bylo za to Kepa. Tyhle informace se z Liverpoolu tobě nedostaly, dostávají se jenom spekulace, o jakého hráče údajně máme zájem, s jakým hráčem údajně vyjednáváme. Pak prostě se to všechno vždycky popře, takže ty vlastně víš klovy. A pak přijde Gakpo, o kterém jsem žádnou spekulaci vůbec neslyšel, z žádného zdroje, co sleduju. Takže podle mě tohle bylo, možná kdyby třeba ta minulá sezóna, a teď se nesmějte, ale nebyla až tak moc úspěšná, jakože jsme fakt byli určitý čas jako nejlepší prostě tým, podle mě, fakt jsme došli všude, hrali jsme maximální počet zápasů. Je to pravda. Tak jako možná kdyby fakt to tak jako nešlapalo, tak třeba by se na to přihlíželo teďka jinak, ale podle mě to tam hodně hrála ta důvěra toho Klopa a on to dělá, když si to všimněte. Ty svý koně, on je brání, což jako super trenér by měl bránit své hráče, a mně přijde, že to je někdy až jako kdyby, až jako moc, jo, je prostě nervózní na tiskovkách, furt, a proč bychom furt měli někoho kupovat, jak máme hráče, že pojďte, co minulý rok dokázali, a teda OK, jako to jim nikdo nebere, jo, ale reálně prostě fakt se chce podívat, že byli v top formě, a to jako, aby to zopakovali teď, to se nemohlo stát, ani se to neděje, jo, takže myslím si, že tohle je hodně ten aspekt. A teďka v té zimě, to si myslím, že bylo to léto, jo, že to bylo to léto, že tam se to ani moc kdyby nechtěl vidět, jakože jo, záleží, jako potřeba je, ale furt tady máme ten svůj stabilní tým, tu svůj stabilní kostru, ty kluky, na který je tady 4-5 let spolech a oni to ten rok určitě ještě dají. Ale to, ta zima, ta mě hodně zarazila, protože ta zima si myslím, že je totální průser a vůbec vlastně vám nedokážu říct, z jakého důvodu to je. Já jsem si fakt jako myslel, že to je z toho důvodu, že ten tým je nějak už se domová ten prodej, tudíž ti majitelé nechtějí investovat. To byla taková moje myšlenka. Četl jsem takovýhle věci, ale co to jsou prostě zdroje tomu, jako z ofiko zdrojů nic moc prostě nedostaneš. A teď prostě ty mi říkáš, že jsem to ani nečetl, jsem dneska neměl čas ani nějak pohybovat na sítích nebo tak po zprávách, takže jako se prodej odmítl, jo. Tak jako tak mně to přijde, že jsme úplně dementi. Jako to zimní přestupový období si fakt nedokážu vysvětlit. Je to podobně, že jsem si nedokázal vysvětlit tehdy v tom roce 2021, když jsme kupovali na poslední chvíli toho Kabaka, taky jsem si to nedokázal vysvětlit. Myslím, že jsme se tady o tom i bavili tehdy, že jsme na to koukali jak pero z gauče, takže já nevím, co se tam děje, jo, trošku se bojím toho, jestli prostě se fakt potvrdí ty zprávy, že ten Klopp bude mít nějakou větší autoritu nebo větší moc, můžeme říct, v tom klubu, až si to bude dělat po svým. Klopp je úžasný, miluju ho, ale myslím si, že to, jak jsme to měli nastavený a to sportovní vedení, bylo prostě dobrý a hlavně nám zaručovalo to, že když ten Klopp pak prostě odejde do zaslouženého třeba důchodu nebo někam jinam, takže ten tým pojede furt v nějaký filozofii na stejné vlně. Jestli to teďka bude tak, jak se říká, tak odejde Klopp a potom co budeme jako hrát, jo? To je, nevím, nejsem z tohohle vůbec moc nadšený a to z mě přestupuje, robí mě fakt jako utrdilo v tom, že vůbec nevím, co si mám o tom klubu teďka myslet, jo. Jakým směřuje, já nehraju na nějaký, jestli přijde Bellingham, to jsou furt, to jsou keci prostě, jo. Já tomu za první nevěřím a za druhý to se může stát, ten může ještě přestoupit do Realu, může prostě se stát cokoliv. Tohle já na tohle nehraju, my jsme potřebovali prostě, ještě to léto prostě přežiju, OK, ale v té zimě jsme prostě potřebovali minimálně jednoho záložníka a nekoupili jsme ho z nějakého důvodu, který mi není znám, že jsme měli málo peněz. Jako jestli jsme po těchto letech, co jsme prostě hráli tyhle týšení soutěže, furt v finále ligy mistrů, vyhráli jsme i titul a tak, jako máme málo peněz, tak jako co budeme dělat příští rok? To chcem koupit jako Bellinghama, on půjde do klubu, kde není prostě liga mistrů, tak jako já si myslím, že nepůjde, a budeme na něho prachy, když nedostaneme peníze z ligy mistrů,
Nemyslím si, hej, jako fakt, úplně jsem se teďka nasral, ty bohuši. Luky, no, čo hovoríš na tú myšlienku práža, inak to je pre mňa veľmi podstatná myšlienka, že vlastne v Leke sa podcenil ten nákup skrz tie výborné výsledky. To celkom dáva zmysel. Ako, jo, môžeme vlastne to kritizovať, ale myšlienka je určite fajn, že vlastne sa povedalo, no, tak borci to odjazdili, však sme vyhrali všetko a tak ďalej, tak ďalej, a tak ďalej. Ale tak nepotrebujeme ho, alebo možno nebol k dispozícii nejaký, tak OK, ušiel im niekto, alebo neviem, vymyslím si, ušiel im Tchouaméni, alebo jednoducho niekto im ušiel, o kom ani nevieme. Iný nebol dostupný, tak OK, tak vezeme Artúra, že by sa nepovedalo, ale proste nebudeme investovať veľké peniaze do hráča, ktorom nie sme presvedčení. Áno, to je niekto, to im ušiel. A dohráme to takto. No a potom prišla tá kríza samozrejme, ale to už bolo neskoro kupovať. Takže čo dáš na túto myšlienku? Ja s tým souhlasím, mne to dáva smysl. A o to víc, jako si říkám, že je naprosto skandální, že nikdo nepřišel potom v zimě. Aspoň někdo dočasně? Jo. Jak jsem říkal, nebo... ne, jako, hele, buď hráč na lavičku, vys třeba, může to být Sabitzer, ale potenciálně to mohlo být třeba Ceballos, že jo? Víš, nebo prostě hráč z velkého klubu, který moc nehraje. A teďka Ceballos má zrovna formu, ale... Teda Ceballos by asi nedali. Jo, no ale... teď ne, ale víš, že dali by ho na začátku ledna, dost možná jo. Víš, jakože už taky přece jenom jsou 2 měsíce od toho, co začal zimní přestupák. Takže ono by to taky... Můžu ještě jednu otázku. Jak vám přišel přestup v létě toho, nebo toho hostování toho Artura? Proč si myslíte, že jsme ho jako vzali? Panic buy úplný. Totální panic buy. No. Někdo podle mě nevyšiel, alebo prostě zrazu se něco postralo v nějakom přestupe. Nevím ani vakom vlastně. Tak vzali aspoň někoho. A to mě právě nedá smysl. My to v létě tohle uděláme. A v zimě, kdybychom to možná jako měli právě na toto udělat, tak to prostě se na to vysedem. To je prostě. A ještě prostě víš, já jsem třeba nechápal, proč se brali Artura. Víte, vysloveně hráč, který jako celou kariéru je kritizovaný z toho, že je línej. Tak to, tak a víš, a naopak, jakože my tady zase zmiňujeme Sabitzera, ale není to kvůli tomu, že hraje v United, ale jakože Sabitzer v žádném případě nemá techniku jako Artur a ani mít nikdy nebude. Ale je to pracovitý typ hráče, který ti to odběhá, odjezdí, nebude si na nic stěžovat, neuvidíš ho jako dobrý, to už je taká věc, která tě nemusí zajímat, že ho neuvidíš simulovat. Ale je to prostě takovej ten, když to řeknu, typický Brit, který není z Brit z Anglie. Neuvíš takový ten typ, který tam odjezdí. Prostě Rakušák. Toho Artura snad žádný fanoušek by to plus tam nebral vážně, si k tomu každý jako pousmíval, jako já neříkám, že se nějak orientuju ve fotbale, jsem na něj úplně zapomněl, prostě pak jsem říkal, a jo, to je ten prostě, co přestoupil z té Barcelony, to byla ta výměna do toho Juventusu, a jo, to je on, a už jsem si nevěděl, že říkal, oje, jako vůbec mi to nedávalo smysl, ale OK, tohle bych přesně dokázal pochopit v zimě, jo. Ne, jako v tomhle tím, my to prostě děláme, jako prostě katastrofa. Máme tu i teorii, že se šetří na Bellinghama. Lebo, akože, povedzme si úprimne, určite sa už nejako lobuje za Bellinghama. To si to pravi. Určite už nejaké tieto nejaké rozhovory prebiehajú, prvotné a tak ďalej, myslím si. Ale jo, a jako ja tomu věřím, že on by teoreticky jako mohl k nám přijít, že my by sme ty prachy za neho dokázali dát, ať budou jakýkoliv, a že on by i ten zájem jako měl hrát v Liverpoolu, ale bude chtít hrát v Liverpoolu, který je v rozkladu a který nebude hrát v Ligu mistrů. To už je to, tohle podle mě, to už je jako velký faktor, který může tady ten náš sen o tom Bellinghamovi jako úplně rozplynout, jo. V hra může být ještě Declan Rice. Těž hráč, který je poměrně drahý. Takže by se čekalo na takéto nákupy? Ale o Declanovi já jsem nic neslyšel z nějakých rumorů kolem klubu. O Mountovi hodně jsem slyšel. Ten by se mě hodně líbil, teda musím říct. Ale to jsem slyšel až teďka jako poslední dobou, ale Bellingham je... S tím jsme přišli my jinak, s touto špekulací, jo, a na druhý den už prostě byla na internete. Vy jste insideri, ty jo. Yes, tak my přemýšláme, no. Ale jakože je fakt, dobré, no. Ale fakt jakože. Jakože my jsme to fakt řekli v podcastu, jako než bys to objevilo od nás, ale my jsme to řešili v podcastu o Chelsea a další den jsem to viděl jako na Instagramu, že to někdo sdílel, no. Nějaká stránka. Ale já si myslím, že on by jako fakt jako k nám pasoval. Mně on se jako dost líbí, já vím, že on asi teďka nemá úplně ideální formu, nebo on celkově ta Chelsea taky jako se podle mě hodně hledá, ale jako on by se mě samozřejmě k nám líbil, ale je to prostě spekulace teďka nová, bych řekl, jo, že je nová. Zatímco ten Bellingham je spekulace už roka půl určitě, jo, což jako já věřím tomu, že tam nějaké hovory probíhaly,
Ale říkám, jako určitě by se mu líp přestupovalo do klubu, který bude hrát Ligu mistrů, jo, minimálně, nebo který bude v té formě, tak tam chceš jít hrát, jo. Na to my jsme i hodně těch hráčů vždycky jako dokázali k nám přilákat. Jo. A na tohle si myslím, že se trošku asi zapomnělo, protože jestli to tak je, samozřejmě dobrý, budeme šetřit, OK, nejsme prostě ropáci nebo takhle, podvodníci, tak budeme šetřit. Ale aby pak prostě bylo na co, jo? Aby on se pak neřekl, hej, tak já prostě nepůjdu tady do týmu, který tady bude hrát konferenční ligu, což jako nikdo se, kdo by se mu divil, že jo? Je, yes, pěkně do United. Jo. Jo, posedete, vole, jak Sanča. My budeme za chvíli ropáci, tak my to prostě přijdeme z ľavého vrecka, dáme to. Bellingham plus Mbappé. Takže... Toľko... By bol moc nasraný Joši. A to jedno. Toľko ten stred poľa, no, tak uvidíme, že vlastne kam ten Bellingham alebo aj nejakí iní záložníci nejako skončia, kam ich nohy zavedú, ako sa hovorí. To bolo vlastne ten prestupák, neprestupák. A môžeme sa teda pozrieť na toho Jurgena Kloppa. Luky, aký podiel viny má Klopp na tom, kde sa nachádzame práve teraz? Vlastně se Liverpool nachází právě teraz. Tak určitě na tom jako má svůj vinu, protože on je součástí těch přestupů, on je ten, kdo řeší ty přestupy. Nebo takhle, on je ten, vybírá kdo si tak vybírá si hráče, takhle bych byl přesný, určitě jako nejedná s klubama, ale minimálně si vybírá hráče a říká, jak moc je důležité a kdyby na to víc on tlačil, tak je velká šance, že nějaký ten hráč přijde. Ale on se velakrát stěžuje na to. Že peniaze nie sú a tak, či možno sa pri... Ja, ale on brečí, kámo, mne přijde, že jenom brečí prostě. No a nebrečí právě kvůli tomu, aby... Ne, jako mne právě přijde, že on na jednu stranu brečí, že si jako dělá alibi, ale ve finále prostě nezatlačí potom na ty, jako na ty majitele, že prostě nutně ho jako potřebujem. No on, kámo, ale mne právě přijde, že on si spíš dělá alibi jako pro fanoušky. Ako víš, Konte by to asi položil, byť on. No určitě. Jako víš, že to je prostě takový to, že to vemeš a podle mě, kdyby víc zatlačil, tak ten hráč prostě přijde. Nevěřím tomu, že myslíš, že až tak? Určitě. Kámo, kdyby řekl, že mu nabídli Hakpa, on řekl, máme problém prostě zálohy, proč kurva kupujete Hakpa? V momentě, kdy můžeme investovat 40 milionů do Hakpa, tak můžeme investovat 40 milionů i někam jinam. To je za mě, to je i jakoby práce i Kloppa. A nemůže být, že se vlastně ten problém zálohy preceňuje? To samozřejmě může být. Že on si prostě nepovedal, že to je priorita? No. No to samozřejmě jako může říct. To já s ním nesouhlasím, ale samozřejmě to tak může vidět. Mm. Tým pádom můžeme dávat šťastí vinu a jemu. No, určitě, jako určitě je část viny i na Kloppa za primárně za ty přestupy, že on podle mě až moc věří těm svým hráčům. Marťas? Já mám trošku... pocit, takhle co se jako ho sleduju poslední dobou, že ono se tam ta retorika trošku teďka jako změnila. Okay. A to v jakým jsme období. Protože on jako vždycky brečel, to je jako pravda. Teď mně přijde, že jako ani tak nebrečí, ale jako fakt jako brání ten svůj tým, jakože nepotřebujeme, jo? Jako jestli to je nějaká hra, že už nechce brečet, ale bylo by mě to divný. A já si třeba myslím, že ten Gakpo byl jako kdyby takový jeho jako kdyby přestup, že on jako řekl, že ho chce. Nevím, jako, že to přesně domoval on a že to bylo jako jo, tak po něm prostě jdeme, potřebujeme záložníka, vememe jeho. Jo, to stejný, co si říká, že ten Nunes vlastně byl taky jeho jako kdyby priorita. Jo, takže já si myslím, že teď je to tak, že on jako kdyby stanovuje ty priority a že tam opravdu je vliv to, že čekal a možná furt se to drží, možná už ne, že ta záloha prostě nepotřebuje, není taková priorita, jak třeba byl ten útok, jo? Že tam mu prostě bude držet. A že to je jako kdyby změna oproti těm minulým rokům, když to tam šlo vidět, že to vedení hlídá tu kasu a vybírá prostě ty hráče a tam on fakt jako, to byla co tiskovka, víš, zase ten zmiňovaný rok 2021, tak tam prostě brečel brutálně, nemáme obránce, potřebujeme, jo? To jsme všichni viděli, jo? Ten jako brečel šíleně, ale podle mě tehdy jako i oprávněně. Teď mě přijde, takhle co pozoru, že o těch přestupech jako moc jako nebrečí, jo, že jako že by potřeboval. Spíš mi fakt jako přijde, že spíš jako jeho reakce jsou na to, prostě hrajeme blbě, my se musíme jako zapracovat, my musíme se prostě změnit. Proč bychom furt měli někoho prostě brát, nepotřebujeme žádný hráče jako. Trošku mi to přijde jinačí teďka.
Uh-huh. Inak dostali sme to aj teóriu od Kamila, ktorá sa mi opäť veľmi páči z Discordu, že je tam už veľmi dlho ten Jurgen Klopp a že vlastne po tých 7 rokoch sú tí hráči už skôr takí tvoji kamaráti ako zverenci. Či vlastne tam už aj niečo také vlastne nemohlo prepuknúť, lebo keď sa pozrieme na hráčov ako teraz, neviem, Fabinho, Henderson, Milner, aj ten Thiago tam už je pomerne dlho, Salah, veľa tých hráčov už tam sú fakt, pokud prežili tam nejakých 5 rokov. Takže toto už nemôže byť trošičku ten problém, že ono síce ten Liverpool sa pomaličky mení, nehovorím, že nie, však ofenzíva sa pretočila pomerne výrazne, ale zas tá záloha, akože to naposledy prišiel do zálohy. Hele, úplne 100% to tak je. A ja som o tom úplne přesvědčený, jo, protože si vemte, že on prišiel do toho Liverpoolu, byl veľmi jako dobře vnímaný trenér, ale fakt jako trenér, který prostě nevyhrál třeba tu Ligu mistrů, jo? To byla taková ta trofej, vlastně mu to uniklo tehdy ve finále s Bayernem a prostě nebyl úplně jako kdyby na tom topu. A teď on tam prostě přivedl ty hráče a vybudoval si ten tým a teď vybudoval si tým z hráčů, to nebyly prostě žádný hvězdy, prostě, který by si jenom koupil a oni zapadli do nějakého systému. On to prostě s nimi jako kdyby vybudoval. A teď ten tým prostě bez diskuze byl úspěšný. Celkově jak prostě hráli, že i něco vyhráli, vyhráli třeba tu Ligu mistrů a celkově jak se prezentovali, byl velmi úspěšný. A já tomu jako věřím, že s tím se ti pak jako těžko loučí, když ty, za prvý je to nějaká doba, ty hráče máš rád, to jde jako na něm strašně vidět, že on prostě je citový, je prostě, potřebuje mít tu chemii mezi těma hráčema, že není takový chladný, to jde na něm vidět, že tam zapojuje ty city, ale jakože s nima prostě si je tak jako vychováš a vybuduješ ten úspěch, jako kdyby teďka řeknu v úzovkách z ničeho. S tím se ti pak jako kdyby těžko loučí, takže já tomu furt věřím, že on ty hráč, on to Milnera furt vidí jako brutálního univerzála, který prostě na tom pravém beku stejně zahraje dobře, jak skoro ten Arnold to obrání. Takže já tomu věřím, že on to tak vidí. A je to, ta jedna je, a to se mu vyčítá, jako to jsem slyšel už plno podcastu, že se mu tohleto vyčítá. Jo, že prostě fakt jako na ty hráče až strašně moc prostě věří, no. Když to byl velký problém, to byl i minulý let, že prostě i když třeba už ta lavička byla, že netočil prostě, jo. Že hrál furt stejná základní jedenáctka. Teď je to prostě ještě povýšený, že se třeba díky tomu neposílil, že jim prostě věřil. Takže jako já si myslím, že tahle teorie vůbec není jako úplně blbě. No. Když člověk ještě na tuto teoriu, Kamil to dále přirovnává například k Valverdemu, že ho vlastně ta stará garda ještě asi z čas Guardiolu vlastně potom potopila, k sebe manažerovi Valverdem, tak myslíš si, že také něco se teraz děje v Liverpoole? Je to iba teória, ktorú prišiel Kamil, že proste tí hráči tam sú fakt niektorí veľmi dlho. Jo. Ale ja dosiahli sa veľké úspechy. Jo, taky s tým ako souhlasím, že tí hráči sú tam dlouho a niekde potrebuješ proste nový impuls. No a ty nový impulzy chodí proste do tej ofenzívy a dobrá otázka byla, kdy naposledy prišiel nejaký záložník. To bol podľa mňa Thiago. To som sa pýtal. To bol Thiago. To bol asi Thiago. Artura a nerátame mladíkov typu návrat Eliota z hosťovania a Carvalha, ktorí jednoducho aj tak nejako vody nenamútili, hlavne Carvalho. Eliot bol krídlo, ale tak hral aj v zálohe. Tak typický veľký prestup do zálohy. No, schválne. No, to je Thiago. To je Thiago. Thiago, no. A to sú už 3 roky? 4? 3? 4. Ideme schválne dohľadať, ale kľudne pokračujem myšlienke. No, takže to je, že ono potrebuješ ten kádr okysličovat jako pravidelně každý rok, což se Liverpoolu docela dařilo, ale vlastně poslední 3 velký přestupy byly Diaz, Núñez a Gakpo. Jsou 3 hráči do ofenzívy. A tam je brutální konkurence, že jo, v té ofenzíve. A to jsou poslední 3 velký přestupy, jsou všechno ofenzivní hráči, ale do té zálohy jako vlastně nikdo nepřišel, do obrany přišel teda Konaté, tam to nemůžeme nějak jako kritizovat. A keď pôjdeme ešte ďalej, ty si spomenul Konatého a rok predtým a s tým Thiagom prišiel Žota zas do ofenzívy, jo. Ale vlastne nikto do zálohy. No. Ako fakt, tu je vyslovene za posledných nejakých 6 rokov jeden záložník, Thiago. No. Od 19-20 do tohto prestupáku je tu iba Thiago a až potom 18-19, čiže v roku 2018, čiže 5 rokov, tam potom prišiel Keita a Fabinho. Ale za 5 rokov vlastne prišiel jeden hráč do zálohy a to je Thiago. Jo. Jo, a to je právě jakoby ten problém. Další věc je, že Arnold za sebe pořád nemá náhradu. Pořád tam vlastně není pravý back a viděli jsme to třeba u Wan-Bissaky, když to přirovnal k United. Wan-Bissaka byl tragický, najednou přestal úplně hrát, začal hrát Dalot, který si předtím skoro nekop,
a najednou vidíme, že Van Bissaka se vrátil a jako hraje relativně dobře. A tím jako nechci vůbec Arnolda přirovnávat k Van Bissakovi, jo, samozřejmě Arnold je úplně jako jiný level, co se týče fotbalisty. Emerson Royal aktuálně, vidíme to. Ale ten point je konkurence. A ta konkurence je sakra potřeba a on pokud Arnold nebude mít jako konkurenci, tak než by neměl motivaci, ale on ví, že dlouho, že on ho může posadit na chvíli Gomez, na chvíli Milner, ale ví, že to nejsou řešení dlouhodobí. Ale pokud by přišel nějaký hráč, on tam byl ten Nico Williams, který mu se ale bohužel nechtělo čekat, což si myslím, že potenciálně on mohl mít ambice třeba na základ do budoucna, ale kdyby tam přišel nějaký hráč, který neříkám, že má být nějaký top hráč za 50 milionů, ale nějaký hráč minimálně mladý s ambicí hrát základu, aby to bylo tak, že prostě může ho do budoucna reálně posadit, prostě toho Arnolda. A to si myslím, že je taky důležitý, že na některých postech chybí ta konkurence. Van Dijk je taky naprosto jistý, že bude hrát v základu pořád, že jo. Takže někde prostě na nějakých těch postech za mě chybí konkurence a střed zálohy je naprostý průser, tam se to řeší dlouhodobě. Hlavně on, kdyby aspoň třeba ten předposlední velký předposlední záložník, který přišel, byl Keita, ale problém byl, že on ani nevyšel. No, takže vlastně poslední záložník, který vyšel, takže nepočítáme Tiaga, tak byl prostě Fabinho. A to jsou dva záložníci z nějakých 6 let, vlastně za celou dobu působení Kloppa, dva střední záložníci, který vyšli. Jo. A to je neuvěřitelně málo, když navíc hraješ na 3. To jako, víš, že nehraješ ani ten pivot. Kdyby zhrál aspoň ten pivot, že bys hrál 2 plus 10. Ale hraješ jakoby na 3 a to je zatraceně málo. A tady Liverpool, tady Klopp podle mě až moc věří těm svým koňům. No. Určitě zajímavý point. Marta, máš ještě něco k tomuto? Ne, tak jako je to tak. Já bych tomu asi ani nic nedokázal dodat. Je to evidentní, že pro něho prostě byly klíčové jiné pozice. Ta obrana, tehdy ten Konaté, tak to jsem samozřejmě jako kdyby chápal po tom, co se všechno dělo. A hele, jako já jsem, jako jo, takhle když se to řekne teďka, jako kdy naposledy přišel záložník, tak samozřejmě jako to zní hrozně. Zase byl bych hodně velký pokrytec, kdybych řekl, že jsem si třeba minulý rok na to stěžoval. Prostě nestěžoval jsem si na to, ke koncu už teda jo, ale jako během toho minulého roku jsem si na to nestěžoval, že by nám jako chyběl. Protože oni fakt jako hráli výborně, ale já nejsem prostě trenér, manažer, nevidím tu jejich výkonnost, nemám tyhle ty zkušenosti. Jako tam to muselo být prostě evidentní, že jestli někde prostě nakoupit, tak prostě do té zálohy. To léto. A jestli ne to léto, tak prostě alarm prostě v zimě 100%. Tohle mě přijde úplně jako do očí bíjící. No. Jürgen Klopp teda ukončuje takovou tu jeho 7-ročku. Samozřejmě platný kontrakt má stále. Luky, ako mu veríš? Vlastně, lebo jedna věc je vybudovat úspěšné mužstvo, raz. Druhá věc je vlastně vybudovat to mužstvo vlastně jakoby druhýkrát, už na těch základoch, které ty si raz vybudoval. A musí se zbavit právě těch hráčů, ktorých si možno nejako obľúbil, ktorých máš rád, zároveň už v tom prostredí poznáš, možno sa dostávaš do nejakého takého stereotypu, to prostredie je pre teba obkúkané a tak ďalej. U tom rôzne faktory. Napríklad si pamätám Sir Alexa Fergusona, ktorý vlastne vyhral to treble a potom v 2004. chcel vlastne skončiť, alebo v 3. Takže už vlastne si povedal, že už vyhral všetko a on stratil možno motiváciu. Následne teda po rozhovoroch s rodinou teda ostal a Sven-Göran Eriksson sa nestal manažerom United, ale vlastně dokázal potom vlastně na tom, poviem to, na tých zbytkoch toho jedného mega úspěšného týmu, který vyhrál treble, dokázal postavit to nové mužstvo na tom Ronaldovi, na tom Rooneym, na tom Andersonovi, já nevím, k tomu každému, tam ještě tady bol, Ando. Nani a tak ďalej, Vidič, Ferdinand a tak ďalej. Dokázal postavit to druhé mužstvo, že veríš Kloppovi, že je toto možné v tomto futbale? Že postavit? Jo, určitě je to možný za mě. Určitě je to možný. Otázka je, jestli se to stane, ale nepochybuji o tom, že by to nebylo možný. Je to samozřejmě složitý, ale jako určitě je to možný, tím jsem se jako naprosto jistý. On třeba před tímhle utíkal Guardiola často, že v Barceloně prostě on měl, než přišel teda do City, tak měl tu svoji čtyřletku. Je prostě v Barse, v Bayernu byl myslím 3 roky, ne 4, ale 3. 3. A že prostě šel potom o dům dál. Teď v City teda zůstal jako delší dobu a ani to nevypadá, že by se nějak chystal pryč.
Ale je to prostě složitější, no, je to složitější některý ty hráče vyměnit, nejlepší je to dělat prostě postupně, no, a za mě v tomhle to Guardiola třeba jako dělá líp, protože on po každý vlastně, vidíš toho ze City, vždycky nějaký hráči jakoby odchází a viděli jsme to třeba, když dám příklad, tak v té záloze, víš, že odcházel Fernandinho, tak tam přišel Rodri, ale Fernandinho tam ještě zůstal jako dva roky s Rodrym a až potom vlastně jako úplně odešel. Mm-hmm. A tam mně se líbí, že je to takový postupnější, nebo vlastně Aguera měl nahradit jako Jesus, což se nepovedlo, ale taky přišel tam Jesus, dva roky hrál s Aguerem, potom nakonec se zjistil, že on ten útočník číslo jedna stejně nebude, takže hrál v útoku Foden, ale ten proces tam byl jako nastavený tak, že předtím, než on skončí, tak už tam máme náhradu. A vlastně non-stop každý rok se jako ty hráči mění, aspoň jeden, dva, a okysličuje se ten kádr, což mě dává jakože větší smysl, než ty hráče držet, protože tohle jsme viděli jako v United a tohle Ferguson říkal, že i co jsem četl tu jeho knížku, že měl prostě dvě zásady. Jedna zásada byla, každý rok musí přijít hráč s ambicí na základní sestavu. Aspoň jeden. Někdo, kdo prostě oživí, udělá, přinese nový vítr a tak dále. Je to nejenom hráč jako do širšího kádru, ale hráč s ambicí na základní sestavu. A druhá věc, že smlouvy důležitých hráčů primárně na stejných postech, že třeba dvou křídlům, dvěma obráncům a tak dále, by neměly končit v jeden rok. Že při plánování smluv by to mělo být rozdělený aspoň o rok. A to jsou třeba věci, které já si jako pamatuju ještě z té knížky, co když jsem četl od něj. A jsou to věci, které jako dobrý, my hrajeme jako jenom manažera, ale já to třeba i tam jakože snažím dodržovat. A je to podle mě jako takový základně jednoduchý princip, který i v reálném fotbale by se jako dává smysl ho dodržovat. Aby se ti nestalo, že najednou ti končí prostě, jak Liverpoolu končil najednou Mané, Salah a Firmino. Smlouva. Mhm. Víš, jakože ona taky by byla jiná vyjednávací pozice pro ten Liverpool, kdyby... Pro mě ještě lepší příklad je, lebo vlastně no. Firminovi nekončil kontrakt, iba Manému a Firminovi, myslím, končil kontrakt. Salah byl první. Ne, já myslím, že on to sice podepsal, ale teď oni by teďka byli v poslední sezóně. Firmino je v poslední sezóně, ale Salah není, protože to podepsal a Mané není, protože odešel. Dobre, může být, ale mě napadl taky ještě příklad, který se reálně udělal, vlastně to bylo Chelsea a ty stopéry. Hej, to bylo Rudiger, Christensen a tak dále. A to vlastně byl jeden post, hej. Jo, a to tam byl ještě Thiago Silva, který to podepsal. Mm. Takže to je jakoby věc, že takový základ, taká základní věc, kterou jako říkal Fergie, a, nebo ne, nevím, jestli to někde říkal, ale četl jsem to v té knížce, takže jako tam to měl. A že popisoval jakoby, jak vlastně manažovat ten celý tým. A to jsou podle mě takový základní principy, kterých já se držím. A já když to převedu do něčeho jako jiného, tak já jakoby úplně ve zkratce, jo, jako mimo fotbal řeším prostě u věcí, co dělám, řeším o víc projektů. A já jsem si třeba dal zásadu, a to je od toho Fergieho, aby všem hráčům nekončili ve stejný den, ve stejný rok kontrakty, tak já třeba nechci být závislý na jednom střihačovi. A i když vím, že jeden střihač by zvládl třeba 3-4 projekty, tak já radši vemu na 4 projekty 4 střihače, abych nebyl závislý na jednom. Mm. Protože v momentě, kdy ti skončí, tak ty seš vlastně jakoby v prdele, a, ale ta celý vlastně tohle mám z toho, mám to z té knížky od Fergieho a o těch hráčích, kterým končili kontrakty ve stejný čas. Prostě nebejt na tom až moc závislej a mít vždycky další variantu, že to můžeš jednoduše jednoho hráče jedním nahradit a nezmizí ti najednou jich víc prostě a nemáš jako velký problém. Aby jsme se vrátili k tomu Kloppovi, tak veríš mu, že je toho schopný, je to možné, ale potom vlastně pokračujem ešte ďalšou dobrou myšlenkou od Kamila, tomu to ide, ale že nie je ten tým robený až príliš pre Kloppa, že vlastne na Pepkovú prácu možno dokážeš naviazať, vidíme, že aj Barcelona bola úspešná po Pepovi, aj Bayern bol úspešný po Pepovi, ale že po Kloppovi to tak nemusí byť. To bych neřekl, nebo to si nemyslím, protože on ty hráče tam vybírá v dobrém věku, není to tak, že by přiváděl hráče, kterým je 28-29 a byli, že skončí jejich prime a už tam potom nebudou. Za mě přivádí jako mladý hráče, buduje ten Liverpool i do budoucna. Samozřejmě, druhá věc je, ale předržování potom těch hráčů. To už je druhá věc, že teď třeba Liverpool tam má jako dost starších hráčů, protože podle mě některý jsou předržovaný už. Mm. Ale abych ti na to odpověděl, tak určitě je toho Klopp schopnej,
a zároveň si myslím, že Liverpool, pokud bude mít dobrýho manažera a pokud budou mít i finance, což je druhá věc, tak je šance, že, nebo je tam relativně velká šance, že budou úspěšní po Kloppovi. Takže Klopp in. Jo, za mě určitě, tam jako není jednoznačně jako no. Martěs, čo ty a Klopp a vlastně ta jeho práca, mal by teda on byť tým manažerom, ktorý vlastne začne takú tú budovať tú ďalšiu éru toho Liverpoolu, že vlastne vybudoval vlastne na 5 rokov jeden výborný tým. Teraz poviem, tá 5 ročka komunistická skurvená skončila a vlastne ideme budovať takú tú novú 5 ročku práve s Kloppom. Je to on ten človek, ktorý má ťahať poviem, 12 rokov v Liverpoole, 13, 10? Kdybych řekl něco jiného než jo, tak bych si musel nalískat prostě. Určitě jo. Užijte ho. Já jediný, čeho se možná trošičku bojím, tak aby se z něho nestal fakt jako ten kult, jo, že tam jako nějakým způsobem to ovládne všechno a pak takový lidi prostě, když prostě můžou všechno a nemají nad sebou jako kdyby žádnou, nedostávají tu zpětnou vazbu od relevantních lidí, tak to pak třeba dopadá špatně. Ale, a to, aby jsem to vysvětlil, ako to vlastně teda s tím Edwardsem? On vlastně odchází? Jo, Edwards určitě odchází, jeho nějaký důvody, co uvedl, jsou jako, že kvůli rodině, že se chce prostě věnovat rodině, že jako neměl by přestupovat jinam. Oni se množili jako nějaký spekulace, ty asi pamatuju, co to bylo, někde do Chelsea nebo tak, jako to by byl brutálně nasranej. Pak něco ještě do nizozemské ligy jsem četl, že by někde šel šéfovat, ale jako oficiální důvod je takovej, že je to jako kdyby kvůli rodině. A on kdy vlastně odchází po sezóně? On odchází po sezóně, ale už to avizoval jako kdyby předem, což je taky jako kdyby dost divný. Jo, už to vlastně na začátku sezóny jsme věděli, že prostě končí. Ne, Edwards už skončil, myslím. Edwards už dokonce skončil. Mm-hmm. Tam ještě ten druhý a ten to právě udělal, tak ten bude taky končit. To je ten, teď nechci poplest jeho jméno. Si úplně nevybavím jeho jméno, ale prostě jsou tam dva klíčové články. Edwards je samozřejmě taky ten známý, ten vědnáč a ten, pokud se teda teďka nepletu, když tak, ať to někdo napíše, tady neříkám blbosti, tak ten už jako kdyby skončil. Julian Ward? Jo, a ten druhý, ten bude končit po sezóně, ale už uvedl, že bude končit taky. Což je prostě strašně divný. Mm-hmm. Takže jde o to, že klíčoví lidi u nás v týmu, na kterých to vlastně stálo, tak vlastně končí z nějakého důvodu. A říkám, z toho se pak jako rovnou ty spekulace, že je to kvůli Kloppovi, ale říkám to, jako nikde nebylo napsané, nikdo to neuvedl, žádný interview, takže to jsou možná třeba jen tady povídačky, jo. Ale tam říkám, jo, mám strach jenom z toho, aby prostě ten Klopp neměl moc, aby nepřicházelo tu zpětnou vazbu. Ale jinak, když se vrátím k té otázce, tak jako pozice manažera, tak stoprocentně, a myslím si, že i s tím podepisoval to prodloužení poslední toho kontraktu, že jako vybuduje ten nový tým, jo, že jako že bude budovat dál a ono mi tady teďka nemo i hodně já jako kritizuju, ale jako zase z té perspektivy vyšší, když se na to podívám, tak jako minulý rok jsme Liverpool nekritizovali, předtím jsme je taky nekritizovali, právě jsme je naopak chválili, jo. Teď se prostě nedaří, tak jako jim docela nakládáme i já. A já myslím si, že ten Liverpool to prostě i ten Klopp to dělal jako správně. Je tam tady to zaváhání s tím záložníkem teďka a extrémní, vlastně tenhle ten rok to je jako fakt jako extrém, ale jinak to doteďka dělali správně. Takže já si myslím, jako, že je správný jako člověk pro to vybudovat. Jo. Ale je tady strašně moc prostě otazníků spíš nad ním, který mě nenechá jako kdyby klidným a já teďka nedokážu říct, jakým způsobem to půjde. Jo. To jako všechno ukáže čas. Takže, ale jako manažera jinýho si teďka nedokážu představit, aby to dělal. Já jsem jako nějak si našel pana Warda, on to vlastně oznámil vlastně koncom novembra, že vlastně končí a on se vlastně posunul z pozície asistenta športového raditeľa na športového raditeľa, vlastně po tom, čo Edwards v lete skončil a následně už v novembri po 4 mesiacoch, 5 vlastně oznámil, že teda on končí a ďalej sa tu uvádza, je to článok starší, je to článok z novembra, ale uvádza sa, že vlastně Liverpool aktuálně zvažuje, že či vlastně bude pokračovat v tom modeli športového riaditeľa, ktorý bol vlastne uvedený práve pod Edwardsom v roku 2016. No, to je presne ono, no. To je presne ono, čo ja sa trošičku bojím, aby sa tam proste to, jak ho v tom Liverpoolu milujeme a asi i majitelé a všichni, tak aby to proste nám nepředostalo přes hlavu, jo, což
bych jako nedal. Takhle to zatím vypadá, že to k tomu směřuje. Tak mi řekni, z jakého důvodu, tak OK, dejme tomu, že ten Euro skončí prostě z rodinných důvodů, tak což se dá jako pochopit. A když ho někdo nahradí, tak jak může prostě říct takhle dopředu, že prostě po chvíli bude končit taky. Jo. To mě prostě přijde strašně divný. Mm-hmm. Takže si tam prostě nějakým způsobem nerozuměli v těch prioritách, nebo kdo má prostě větší autoritu, nevím, no. Možná něco s vedením? No, jsou to prostě dohady, plus do toho ohlášení toho prodeje nebo investice do klubu, to taky prostě nepřihrává, oni samozřejmě ví mnohem líp, my fanoušci akorát se můžeme prostě tady něco domýšlet, jo. Všeobecně, ale to vypovídá o tom klubu, že tam ta atmosféra, aspoň v těchto patrech, není asi extrémně nějak moc dobrá, takže se nemůžeme třeba pak divit, že to na tom přestupáku úplně nefunguje, tak jak to fungovalo minulý roky. A to prostě fungovalo a zatím si stojím dobře. Mm-hmm. Já len dodám, že vlastně posledná zpráva, která vlastně vyšla, tomu se už budeme věnovat víc na Hero, je vlastně ta, že vlastně majitel Liverpoolu, to je pán John Henry, vlastně před pár hodinami, vlastně to je v pondělok, někdy večer, o 19. povedal, že budeme v Anglicku navždy? Nie. Predávame Liverpool? Nie. Rozprávame sa s investormi o Liverpoole? Áno. Čiže dá sa povedať, že Liverpool, alebo majiteľ Liverpoolu, je ochotný predať klub, ale zrejme sa nebude jednať o predaj majoritný, že vlastne hľadá iba investorov, ktorí sú ochotní kúpiť nejaký podiel a vlastne tým by mohol vlastne získať ďalšie peniaze pre klub. Hej, kdežto v súvislosti práve s Manchester United sa hovorí o väčšinosť, teda hovorí o plnom predati klubu, či už Sheikom, Redcliffovi, alebo a tak ďalej. Ale vlastne teraz vyšiel pán Henry s tým, že hľadajú investorov, ale nie vlastne predaj celý. Takže možno, že predajú 30%, 20%, čím vlastne zvýšia ten svoj kapitál. Luky, len tak, aby sme na záver túto tému nejako uzavreli, tak aspoň pre tú YouTubeovú časť. Je to dobré, že se Liverpool nepredává, alebo nie? Ne, mně přijde, že tyhle majitelé do toho nechtí moc investovat a pro Liverpool jako pro klub by určitě bylo lepší, kdyby měli majitelé, kteří chtějí investovat, protože já si myslím, že ten kádr dosáhl nějakého vrcholu a podle mě toho vrcholu může dosáhnout brzo znova, ale jsou k tomu potřeba obměny. A to primárně v záložní řadě. Ale jak jsem říkal, náhrada za pravýho beka, z mýho pohledu i nějaký stoper. Jo, to už máš najednou, když beru dva hráče do zálohy, pravýho beka, stopera, to už máš najednou 4 hráče, že jo? Mm. To už není, jako to nekoupíš 4 hráče za 20 milionů, to nebudou, že jo? A i kdyby to byly 4 hráče za 20, tak je to prostě nějakých 80-100 milionů, že jo? A to 100% bude víc, že jo? Že ten, vem si, že i teoreticky, kdyby přišel ten Bellingham, tak to bude tak, že nemyslím, že se to stane, ale kdyby, tak prostě přijde Bellingham a potom je pak už nikdo. Ale to bude problém, alebo protože... Alebo nějaký talent možno. Nebo no, někdo, no. No, možná, no. Ale jakože víš, že nemyslím si, že utratí prostě 200 mega. Což kdyby to mělo být Bellingham plus pravej back, plus ještě nějaký záložník, to je určitě přes 200 mega, že jo? Mhm. Mhm. Se nemyslím, že půjdou touhle cestou, takže, ale já jsem na to zvědavý, jako z mýho pohledu, nebo takhle, z pohledu Liverpoolu by bylo lepší, kdyby měli majitele, který do toho chce investovat, protože já si myslím, že by měli využít toho, že mají Kloppa. Takhle dobrýho trenéra dlouho nebudou mít, aspoň já si to myslím. Mm. Že Klopp je podle mě fakt skvělý trenér a s většíma investicema by dokázal z Liverpoolu udělat fakt to, že by to fakt jako byla jejich éra, nedělali bychom si to jenom prdel. Ak sa pozrieme na posledné investície, tak sezóna teda 16-17, nehovorím o net spende, ale hovorím iba o investovaných peniazoch, 80 miliónov, 173, ale pri obrovských predajoch, lebo tam odišiel Coutinho, následne 182, predaje boli už menšie, a potom to išlo iba nejakých 10 miliónov sa predalo, či kúpilo, potom nejakých 84 sa nakúpilo, potom 87 sa nakúpilo a teraz to bolo 137, ale opäť pri pomerne veľkých predajoch tam sa to vyškrabalo na nejakých 80 miliónov, ak to dobre vidím. Takže vlastne nejakých výrazne veľkých nákupov sme sa u Liverpoolu nedočkali, lebo on to tak povie, ale čo je
137 miliónov, hej, to sú. Mm-hmm. To je jeden Anton. To je Aston Villa ako. No. Takže už je to nejaká doba. Nejaké záverečné slovo, Marťas, k majiteľom? Ale, kdyby sa mne třeba jako zeptal, jestli som rád, že zůstávají, nebo jestli bych prostě chtěl nějakého bohatšího majitele, teda nebudem chodit kolem horký kaše, tak někoho prostě z arabského poloostrova nebo někde tam na východě, tak jako, vím, jak bych chtěl odpověděl před 5 rokama, že bych nechtěl určitě novýho majitele, že jsem spokojený, ale já si myslím, že bohužel, pro někoho bohu dík, se ta doba a Premier League hodně změnila, hodně šla nahoru, to všichni víme, a hodně klubů má prostě nový investory, prostě ta konkurence je extrémně O tom právě velká. Chcem kecať v té další části. Tak už držím hubu. OK. Ale rozumím, čo si chcel povedať, jednoducho peniaze sú potrebné. Luky, máš niečo? Ne, souhlasím. Dobre, tak poď. Nejak tak to jo, uzavri pekne. Děkujeme Marťasovi, že dorazil. Byla to dlouhá cesta z 9. místa. A... Ty hade. Potřeboval jsem. Ale byli tak jsme jako slušný, že... Ne, byli jsme velmi slušní. Já jsem potřeboval ke začátek a závěr, to vždycky musíme takhle jako okořenit. Poši, už jsem vás právě chvíli nepoznával, vy to takhle završíte. To je potřeba, jako to zase. Tak počkejte na Hero Hero Oshi. To uvidíme. A, takže děkuji Marťasovi a zároveň děkuji vám, že koukáte. Vilko, témata, co budeme probírat ještě na Hero? Budeme se právě pozerať na to, že prišli tu investori zo Saudskej Arábie, hovorí sa teda o príchode katarského investora do United, nevieme, či bude katarský, ale proste prigenový investor. Vidíme, čo robí Todd Bailey z Chelsea, City je na tom finančne veľmi dobré, hovorí sa o predaji Tottenhamu, tiež je tam nejaký záujem, myslím, že z Ázie, ak sa nemýlim, alebo Blízkeho východu, nie som si istý, ale proste prichádzajú nové peniaze, čiže budeme sa baviť o tom, že či vlastne s týmto modelom, poviem klopovským, vie byť nejako Liverpool konkurencieschopný, no a potom si preberieme nejaké výkony jednotlivých hráčov, ktorých sme nestihli, pozrieme sa na Darwina Núñeza, urobíme si ten keep or sell na Liverpool. Máme tu ešte Salaha, ktorého sme asi neprebrali a Bajčetiča sme išli len tak okrajovo, takže toto budú témy nejakých 50 minút, by som to možno aj videl, no, možno 45. A ja bych do toho ešte přidal City, respektíve jenom chci tú tému City na platy a to, co sme řešili prakticky s Liamem, tak jenom ve skratce mě zajímá Marťasův názor na to, takže to ja tam jenom přidávam ako ešte jednu tému. Tak na to nezabudni. Já to dám jako první hned, no, abych na to nezapomněl. Dobré. Takže tak, takže tohle budeme probírat na Hero, budeme rádi, když se tam připojíte a jinak se s vámi vidíme příští týden u dalšího Rozkecána, zatím ahoj. Ahoj. Čus.